Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Zgance Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže dobrý večer, poslední prázdninovej pátek, je tady pořád hovory od Klábosnice a neb co týden vzal a dneska s trochu spožděním v 7:30, takže jenom navrhuji, že bychom jeli o půl hodiny později všechno, takže přestávky nebudou v celou, ale v půl a vysílá se ze studia Klatovy a minulý týden vysílalo studio Midgard, takže to jenom pro některý, kteří to nepochopili. Pánové, slyšíme se? Ano, slyšíme se, zdravím a velmi se omlouváme za technické problémy už na TV, a to ještě dovysvětlí, ale já zdravím všechny, tebe Jirko i posluchače, čtenáře Aeronetu VK. Já také zdravím všechny u posluchových přijímačů a se omlouvám, protože jsem mi nainstaloval na počítači nová verze Skypeu, která mě odmítla k připojení, protože s novou verzí jsou obrovské problémy, musel jsem to celé přeinstalovat, reinstalovat, takže nějaká stížnost zase na společnost Microsoft. Znovu se omlouvám, protože dneska to bylo opravdu něco neuvěřitelného, takže doufám, že si to nahradíme, no, že stihneme všechna témata. Já jenom bych navrhoval možná takovou drobnou změnu, jak Jirka navrhl v 8:30, to myslím, že na půl hodiny by nebylo tak nějakým způsobem dobré dělit to písničkami, takže bychom to mohli učinit tak, že bychom teda jeli 90 minut, co ty na to VK? No, můžeme jet, no, pokud to vydrží všechny obvody a elektrika vydrží, tak bychom mohli, ano. Dobře, fajn. Tak jo, Jirko, taky souhlasíš? Ano, jasný, jsem informován, slyšel jste dobře a s tím reinstalem to všichni chápe, nebo aspoň já to chápu, tam ještě musí celý počet reinstalovat, takže to není za 2 minuty, aby si posluchači nemysleli, že to je nějaký to. Takže se slyšet, slovo je vaše, nebudeme zdržovat, já nebudu zdržovat dál. Tak fajn, takže v novém režimu, výjimečném režimu tedy, ačkoliv se jedná o 90-minutové vysílání, tak dejme tomu, abychom tedy písničkou neukrajovali čas, který jsme si ukrájili právě tou půl hodinou, kdy jsme tady museli vyřešit tyhle problémy. Začneme prvním tématem. V minulých dnech se do médií dostala informace, že virální video českého turisty z Kréty, který natočil scénu s topícími se krimigranty, je ve skutečnosti prý historický dokument o útěku Řeků z Kréty během turecko-řecké války v letech 1919 až 1922. Podle zjištění serveru korektiv.org, mimochodem k tomuto serveru korektiv se potom taky dostaneme, protože mu byla svěřena velmi podstatně důležitá úloha v rámci
řídících procesů a systémového řízení Evropské unie. Ale podle tohoto serveru Corrective německého, tento dokument přímo na pláži natáčela režisérka Eleny Vlasy a vedle ní byl zachycen kameraman Giannis Cassis. Jenomže nastává ještě větší skandál kolem tohoto dokumentu, protože francouzská agentura AFP je mediálním koproducentem dokumentu, ale podle vyjádření samotné této agentury AFP je tento dokument vzdělávacím materiálem určeným pro osvětu a vzdělávání. Jak se VK celá následná situace vyvíjela, protože vy jste kontaktoval, přímo si kontaktoval agenturu AFP, co ti sdělili a v podstatě jaké materiály ti poskytli nebo spíše neposkytli? No tak my jsme požádali především o zaslání zmíněného úseku přímo z kamery, protože jsme to chtěli vlastně jako doložit a provést určitou korekci našeho minulého článku, ale my neprovedeme korekci, jestliže nemáme nějaké jasné podklady a důkazy, které naprosto vyvrátí podezření, že se opravdu jednalo o fejkové natáčení topících se migrantů, takže jsme požádali, když jsme se dozvěděli o tom, že je možné vlastně to získat, že AFP je jakoby ochotna poskytnout některým vybraným novinářům, například tady v Německu poskytla informace nebo údajně tedy, já jsem ty záběry neviděl, to je všechno se v té rovině, kdy někdo něco tvrdí a nikde vlastně není nic vidět, k tomu se ještě dneska dostaneme s útokem ohledně v Saské Kamenici, k čemu došlo, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže zkrátka jsme chtěli získat nějaký obsah, nějaký obrazový materiál, abychom mohli říct, dobře, opravdu se jedná o zjevně natáčení nějakého dokumentárního filmu, případně jsme žádali o nějaký skript, to znamená scénář, kde by bylo třeba jasně vidět i v angličtině, to nemusí být, já nevím, v češtině nebo v němčině, to je jedno, aby bylo zkrátka vidět, že se jedná o dokumentární film a nikoliv o propagandistický narrativ neziskové organizace, kde je používáno obrazové pozadí prosazování promigračního narrativu. Protože tohle to přesně dělají neziskovky. Tohle to přesně dělají různé organizace, které jako natáčejí nebo používají obrazové materiály a do něho podkreslují narrativ. To znamená, natočí třeba, já nevím, skupinu nějakých migrantů, kteří někde sedí nebo někde jsou někde ve vodě po pás a do toho jde narrativ, kdy komentátorka k tomu videu jede nějakou zprávu. Například na Maltě se vylodilo dalších 1500 migrantů, je jim třeba pomoci a přitom jedou obrazové informace od někud úplně z jiného místa, z jiného časového úseku, ale jako ilustrační záběry jsou tam prostě vidět nějací migranti, kteří stojí ve vodě. To znamená, toto nás zajímalo. No a AFP se nám ozvala, odpověděla nám, že ona jako že jsou spolu koproducentem, znamená, že spolu budou produkovat obsah tohoto údajně dokumentárního snímku a že oni nemůžou poskytnout jako licenční práva na uveřejnění úseku tohoto filmu, protože se jedná o vzdělávací materiál, který bychom jako my, jako server, špatně interpretovali. Jo? Takže jako nevím, jako, co bychom na tom mohli špatně interpretovat, protože to, co tam je, nebo co by tam bylo zobrazené, by bylo naprosto hmatatelné. No a možná, že třeba by vadilo to, co by tam u toho bylo zvukově podbarveno. Otázkou je, jestli náhodou si třeba AFP nedělá nějaké do budoucna alibi, protože kdyby něco uveřejnila, tak by třeba potom ty záběry už nebylo možné použít do toho takzvaně dokumentárního filmu, pokud by tam bylo něco závadného. Jo? Takže z toho důvodu oni to nechtějí poskytnout, protože jinak by to museli vystříhnout, vyškrtnout. No, takže já jsem proto v tom článku doporučil zmíněnému pánovi, který toto video na Krétě natočil, aby se ještě neomlouval, aby vyčkal, až tedy ten údajně dokumentární film bude uveden do televizi, aby se ukázalo, o čem to doopravdy ten dokument bude. To znamená, o čem bude vyprávět, jaký tam bude ten originální nebo oficiální narrativ. Víte, tohle jsou malorozpočtové dokumentární filmy, které někdo natáčí, no a někdo většinou musí za to, i když je to malorozpočtové, tak za to někdo musí zaplatit. A za takové ty malé, nezávislé snímky,
oni tomu říkají flix, tak za tady ty fliky oni třeba, já nevím, dostanou někde grant, to znamená ve výši třeba, já nevím, 15 000 eur, to je málo samozřejmě, a oni za to natočí třeba 15 minut. 15-minutový, 20-minutový dokument, velmi krátký, a za ty peníze ve dvou, ve třech lidech to zkrátka natočí. Proto jsme se také zajímali, kdo dal jako objednávku, kdo je objednavatelem. Protože pozor, aby si tady někdo nemyslel, že když se jde točit nějaký film, takže paní režisérka nebo pana režisér si takhle jednoho dne řekne, podívá se k nebi, řekne si, no dneska bych mohl natočit nějaký pěkný film. Tak to samozřejmě nefunguje, protože na začátku je nějaká objednávka. Buď od televize, od distribuční společnosti, to znamená zakázku někdo objednává. A jí někdo, té paní režisérce, někdo musela zakázku, aby toto natočil. Proto nás zajímalo a ptali jsme se na to AFP, kdo je objednavatelem. Nás ani nezajímá, kdo je koproducent a producent, znamená, kdo to bude takzvaně rozšiřovat a šířit v médiích. Kdo je investor tohoto natočení. A víte, mnohokrát se stává, že třeba i producentská společnost nebo producenti, kteří jakoby zatím stojí a budou to produkovat, tak do toho dávají třeba vlastní peníze. To znamená, ptali jsme se, jestli náhodou přímo to financování nevychází od zpravodajské společnosti, jako je AFP, protože to by byl problém. Minimálně etický, protože zpravodajská společnost, pokud by natáčela dokumentární film, který má nějaký narrativ, nějaký étos, tak by to asi nebylo úplně příliš jakoby vhodné, protože by někdo potom mohl obvinit AFP z manipulace. Minimálně z té mediální. No, ale víte, jak to funguje. Oni se s vámi odmítnou bavit, oni vám neposkytnou žádné informace a vy si musíte jenom počkat na to, až ten dokument bude tedy někdy odvysílán. Máme informace, že by měl být tedy odvysílán i v některých středoevropských televizích a měla by tam být i Česká televize. Nevíme, kdy přesně, ale Česká televize by měla být taky jedním nebo jednou z těch organizací, která bude tento dokument vysílat. Takže na to si musíme počkat, co se tam bude říkat v tom dokumentu, o čem to bude, a minimálně si dovedete představit, jaký narrativ to bude. Protože jsou tam určité jakési rozpory. Ty rozpory jsou především v tom, že útěk nebo útěky těch lidí, kteří tehdy utíkali při té řecko-turecké válce, tak utíkali Řekové před Turkama, jo, mimochodem. To nebylo obráceně. No a v té vodě, v tom videu, tam je to pěkně vidět, že tam nejsou křesťanské ženy, tam jsou arabské ženy v tradičních muslimských oblecích. To znamená, muslimské ženy, proč by utíkaly do vody, proč by to by jako nedávalo historický jako kontext. Takže zase je otázka, co vlastně tam vůbec bylo točeno. Proč se tím zabývá propagandistická organizace, jako je Corrective.org, což je organizace, která je pod přímou kontrolou vysoké komisařky přímo od Angely Merkelové a Anety Kahan, která dohlíží na cenzuru tady v Německu na sociálních sítích. Corrective.org je pod její kontrolou. Aneta Kahan je bývalá spolupracovnice východoněmecké štázy, tajné služby. Takže to je mafie. A tato mafie dneska se snaží kádrovat informace, kádrovat zpravodajství. Takže já varuji autora toho videa, aby se někomu omlouval, dokud nebude naprosto jasné, co ten dokument vlastně popisuje. Zdali nejde o dezinformační dokumentární snímek, který zase někdo objednal, zase bude takzvaně nalíván do hlav evropských občanů. Takže jenom takovéto zhodnocení, velmi krátké, článek si můžete přečíst na Aeronetu, a já vyzývám k tomu, aby lidé byli vigilant, aby byli pozorní, aby byli na stráži, aby neustále sledovali, co se okolo nich děje, a pozorovali, prověřovali, monitorovali a dávali si věci do souvislosti, protože i taková
ale třeba mediální zkratky, které se používají, to znamená omluva za něco, že to ve skutečnosti nebylo falešné natáčení, ale že to byl nějaký dokumentární film, tak i tento proces může být použitý pro to, aby byla nasunována pro migrační propaganda a pro migrační étos, například ve veřejnoprávních médiích. Takže já bych to tímto jakoby uzavřel, tady to téma první, dal bych ti slovo, Vítku, ty k tomu také něco řekneš a hned potom se pustíme na další téma. Já bych se jenom připojil, VK, jak jsi zmínil tu skutečnost, kdy v rámci obrazového materiálu probíhá určitý skript, scénář, kdy jsou použity narrativy, které víceméně podporují migraci, jsou v podstatě ty obrazové materiály zneužívány, využívány jako propaganda právě v roli migrace i z pozice historického kontextu, tak třeba Česká televize je v tom velký mistr, abychom to skutečně nepodceňovali a věděli, že to skutečně tak funguje, protože já si vzpomínám třeba na americkou volební noc 9. listopadu 2016, která byla vysílána celou noc na České televizi. A tady byl soustavným jevem ve vysílání jaksi bezprostřední verbální spojování potenciálního vítězství Donalda Trumpa s pocitem ohrožení. Jeho vítězství bylo interpretované jako negativní jev, probíhaly tam různé pasáže, třeba použití emočně zabarvených výrazů, odkazujících na živelné pohromy. Červená barva, která se tam promítala, značící pro Trumpa hlasující státy, jako by to bylo červeně něco agresivního, bylo to nazývané jako tsunami, nebo emočně zabarvené dotazy moderátorů. Já si to přesně nepamatuju, ale byl tu citován dotaz ve smyslu, nakolik tedy podle názorů některých expertů může být Donald Trump v Bílém domě ohrožením bezpečnosti, světové bezpečnosti. Možná můžeme říci, nebo jak funguje ta pojistka, jak zabránit, řekněme, extrémnímu prezidentu v extrémním chování. To jsou neuvěřitelně sugestivní dotazy, které moderátoři České televize kterými moderátoři České televize navozovali dojem jakési katastrofy nebo tragédie v případě vítězství Donalda Trumpa. A v čase 4:30 nebo 4:35 nebo takový nějaký čas, bylo to opravdu takové ráno, v Americe samozřejmě o 6 až 9 hodin méně, tak tam došlo k manipulativnímu spojení obrazu a slova dokonce, a na to si dokonce stěžovala Rada pro rozhlasové televizní vysílání, kdy během reportáže o postoji amerických celebrit k oběma kandidátům. V tom okamžiku, kdy v reportáži zazněla informace, že proti Donaldu Trumpovi už mezi hvězdami došla nebo začala být i petice, nebo vznikla petice, tak se k ní připojilo na 70 tisíc lidí s heslem Zastavte nenávist. A během toho, co byly pronášeny tyto pasáže, tak byly v obraze zařazeny fotografie osobností, čímž v podstatě mohl být u toho diváka vytvořen dojem, jednoznačný dojem, že se jedná právě o ty osoby, které se připojily ke zmiňované petici, což nebyla pravda. A tohle je v podstatě podsouvání obrazové informace, falešného kontextu s komentářem, vytvořilo nepravdivý a zavádějící obraz reality. Na tohle jsou oni opravdu mistři a to velmi dobře umějí, velmi dokonale, když třeba v televizi probíhá nějaký narrativ, něco se pronáší, nějaká fráze a pod to je podsunut právě nějaký obraz, který v podstatě s tím nesouvisí, ale má vyvolat dojem a podpořit něco, co je řečeno, něco, co je pronášeno v televizi. Takže oni jsou na to velmi, velmi zdatní mistři právě. No to samozřejmě, že oni jsou, ale musíte se na to podívat i trochu jako z jiného pohledu, protože minimálně to, co zaznělo dnes od generála Petra Pavla, který jako jeden z nejvyšších generálů české armády řekl, že nedůvěřuje českému prezidentovi, svému prezidentovi, že nedůvěřuje, že ztratil důvěru k němu. Jste možná zaregistroval před několika hodinami a tenhle ten výrok si zasloužil prezident republiky za to, že včera kritizoval české mainstreamové novináře, které označil, respektive použil příměr, že blbou nejapný jako zvíře, že už dávno vyhynulo, ale bohužel čeští novináři ještě nevyhynuli. Ale je z toho velký skandál. A to, že dneska vlastně nejvyšší generál řekl, nebo jeden z nejvyšších generálů řekl, generál Petr Pavel, to znamená 3 roky on byl šéfem vojenské sekce NATO v Bruselu, tak on řekl, že už nevěří svému prezidentovi.
Tohle to, kdyby pronesl ve Spojených státech jakýkoliv generál, je okamžitě degradován. Okamžitě. Okamžitě by přišel o vyznamenání, přišel by o všechno. Trump by ho smetl z povrchu zemského. Jak to, že se to neděje v České republice? Tady musí jako přijít určitá prostě silná, samozřejmě, že prezident nemá tyhle ty pravomoce, to se nedá srovnávat s tím, jaké pravomoci má třeba americký prezident. Samozřejmě, že ne. Ale není možné, aby jeden z nejvyšších generálů řekl, že nemá důvěru k prezidentu republiky. Že ztratil jeho důvěru. To je skandál. To je skandál na nějaké disciplinární řízení na generálním štábu. Tam by se tím někdo měl okamžitě zabývat, protože tohle to není možné. Čeští novináři mainstreamoví odvádějí naprosto špatnou, neuvěřitelně mizernou práci, což potvrzuje neuvěřitelný propad důvěry veřejnoprávních médií a řekněme mainstreamových médií občanů a diváků a posluchačů a čtenářů. A je to jenom a pouze důsledek toho, že mainstreamoví novináři si začali vlastně plést novinařinu s propagandou. To znamená s prosazováním svého vlastního étosu. Ne, že budou informovat o pravdě, co se děje, ale budou do toho vnášet svůj vlastní politicky zabarvený étos. Tuhle ve prospěch TOP 09, tamhle ve prospěch hnutí STAN, tady ve prospěch někoho, tamhle zase ve prospěch amerických elit, tady ve prospěch třeba neziskových organizací a tak dále a tak dále. Tady natočí třeba nějaký pořad, který manipuluje a který třeba pomlouvá SPD a tady natočí pořad, který pomlouvá alternativní média a tak dále. Ale tady zase třeba pozvou někoho jiného, třeba z neziskové organizace nějaké, kde pozvou odborníka, ten zhodnotí situaci a dezinformace a tak dále a tak dále. Takže lidé toto vidí a mainstreamová média si stále neuvědomila, že ztráta důvěry pramení z jejich špatné práce. To není jakoby naindukované zvenčí, že by někdo se za to zasloužil, nebo že by někdo začal prosazovat nějaké znedůvěryhodňování mainstreamových médií zvenčí. Ne, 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 to je problém, který si mainstreamoví novináři zavařili sami, sami se na tom podíleli a nesou sami za to zodpovědnost. A prezident pojmenovává věci ostrými, ale správnými názvy. To znamená, jestliže novináři informují politicky zabarveně, propagandisticky, no tak jsou to ubozí tvorové, které potom prezident republiky označuje za chátru a za někoho, koho by bylo třeba postřílet kalašníkovem, nebo to označí slovy s odkazem na Blbouna Nejapného, že už dávno měli vyhynout. Takže tyhle ty bonmoty zkrátka nacházejí jakousi rezonanci u lidí, kteří chápou, co je tím myšleno, ale ta reakce přece může třeba vyvstat od lidí, kterých se to týká. To znamená, že mainstreamový novinář se proti tomu ohradí a řekne, já dělám dobrou práci a mě to uráží, co pan prezident o nás říká, že paušalizuje a tak dále, tak bych to vzal, já bych to akceptoval, že má třeba takový názor, ale když tohleto řekne voják, generál, který nemá jako s novinářskou činností nebo s novinařinou nic společného, ale vyjádří se k tomu a řekne, že k tomu, kvůli tomuto výroku, že už ztratil v prezidenta důvěru, to je nenormální. V tom okamžiku to znamená, že i generál Petr Pavel razí novou vojenskou politiku, vlastní politiku. No a ono je to těžké se od toho odpoutat, protože pokud děláte 3 roky šéfa vojenské sekce NATO v Bruselu, tak tam děláte jako voják hlavně politiku, tu vojenskou politiku. No a potom, když skončíte v té funkci, po 3letém mandátu, no tak těžko se toho zbavujete. Takže i teď vlastně generál Petr Pavel dělá vojenskou politiku a vyjadřuje se k politickým otázkám, a dokonce k prezidentu republiky a dokonce o něm říká, že už mu nevěří. No, tady je právě to ten problém, že není nastavená taková ta pozice toho, co si můžou vojáci dovolit a co už si dovolit nemůžou. Minimálně ta nejvyšší generalita. Za první republiky by se to nestalo, za okupace by se to také nestalo, za komunistů by se to také nestalo, ale stane se to za demokracie, takzvané demokratury, protože v ní si každý může dělat, co chce. Nikdo nic neřídí,
No a kdokoliv si kopne do prezidenta republiky, tak je za hrdinu. Ne? V dnešní době. Takže z tohoto důvodu já se na to nedívám jako na něco, co by bylo čistě jenom jakoby reflektováno z toho, jak informuje Česká televize. To už dávno ne, mimochodem. Ale teď se to kopíruje už i do výroku nejvyšší hlavounu generálního štábu, kdy už i vojáci vlastně razí svoji vlastní vojenskou politiku, která je politikou proamerickou. To znamená ve prospěch amerických neokonzervativců. To vidíme na těch výrocích, vidíme to na tom opršálkovství, které se jakoby politicky znovu prosazuje z jednoho ministra obrany na druhého, kdy se převádí pravomoci české armády raději tady pod německý Bundeswehr, raději v uvozovkách, protože Američané nevěří české generalitě, je na to dokonce i studie, tajná, utajená, oni tomu říkají rizika problematických struktur řízení v případě vypuknutí konfliktu, to znamená, které generální štáby by se zhroutily, které by například přeběhly na stranu útočníka, například Ruska nebo Číny, které generální štáby mají tendenci se podvolovat cizím mocím, které by takzvaně převedly část armády k nepříteli. Nikdo nevěří české generalitě. Proto oni vlastně vzali to nejlepší, co bylo v české armádě, elitní jednotka z Žatce, a dali jí tady pod velení německého Bundeswehru. To je naprosto jasné. Jako jo. A pokud se podíváte třeba i na to, jakým... Aha, takže jsme vypadli, nevím, jestli si Jirko slyšíme. Ano, já slyším. Tak, ale VK nám vypadl zřejmě právě kvůli reinstalu tohoto Skypeu, takže bychom si asi udělali technickou pauzičku. Té písničce se asi přece jenom nevyhneme. Tak tě, Jirko, poprosím, když jsme dali písničku a my se pokusíme navázat spojení. Jasně, samozřejmě za pár minut. Hned jak bude pan VK online. OK, tak to tíkneme a pojedeme dál. Jasný, aby věděli. Super, díky. Takže jsme zpátky. Doufám, že se teda slyšíme, pardon. Ano, slyšíme to a dokonce slyším, že jsme to stihli přímo na konec písničky, těsně před koncem jsme se ospojili, ozvali, takže je to fajn, slyšíme se a myslím, že všichni tři VK se tu. No já slyším teď dobře, no. Zase nás někdo obohatil svým přerušovacím signálem, zase opět někdo nechce slyšet, nebo nechce, aby bylo něco slyšet, nevím, takže zkusíme tedy vydržet v tomto spojení, v této konektivitě, uvidíme, kolik toho budeme moci říci a kolik nám nedovolí. Já ani nevím, kde jsem skončil, Vítku, jestli mě můžeš navázat zpátky na výroky. Skončili jsme právě u generála Petra Pavla ohledně NATO, ohledně působení v rámci vojenského štábu v Bruselu a jeho členstvím v Aspen institutu, v podstatě, kdybychom to měli provázat, a jeho návazností v podstatě na americké elity řízení. No, je, dobře. No, co se týče vlastně generála Pavla, tak kdyby toto se stalo kdekoliv někde jinde, tak by z toho by byly v podstatě vyvozeny nějaké důsledky, nějaké hmatatelné opatření. Není asi normální, když generál takového formátu řekne a přímo do médií, údajně to byl výrok poskytnutý pro server Hlídací pes, jo, tak nevím, jestli si to třeba vymysleli, nebo fakt je to originální citace, ale že prý opravdu řekl v rozhovoru, že už ztratil důvěru k prezidentu republiky. A tohleto, pokud zazní, tak je to opravdu pravda, tak nevím, někdo by snad z toho měl něco vyvodit, ale já zase nechci znovu tak jako do toho tím ironickým způsobem říká, že Česko snese všecko, ale někdy opravdu už to mi to tak připadá, jako kdyby to bylo univerzální rčení, které platí na většinu politických procesů a politických událostí v České republice. Já si nemyslím, že by Česko mělo zvládnout nebo snášet všecko. Že by někdo se měl jakoby začít zamýšlet nad tím,
jestli teda Česká republika má dělat pro národní politiku, anebo má dělat jenom nějaký pohunkovský model jakéhosi přicmandávání americké armádě v dalekých zemích bez mandátu Rady bezpečnosti OSN do háje. Tohle to by měli všichni odpovědní novináři vždycky říct a vmést do očí panu generálovi Pavlovi a říct mu, vy působíte v Afghánistánu bez mandátu Rady bezpečnosti OSN. A co tam dělají ti vojáci čeští? Jak je možné, že vláda České republiky, potažmo parlament, protože vláda navrhuje, ale pozor, parlament to schvaluje, takže parlament, jak je možné, že český demokratický parlament schvaluje bojové mise, nebo operační mise, nebo jakékoliv mise, nebo pomáhací mise, humanitární mise, to je jedno, ale jsou to vojenské mise každopádně. Tak jak je možné, že demokraticky ustanovená poslanecká sněmovna schválí takové mise do cizí daleké země bez mandátu Rady bezpečnosti OSN? Jako jestli mi tohleto někdo dokáže vysvětlit, a nejenom vysvětlit, jenom ale zargumentovat, na jakém základě se to opírá o české zákony a o českou ústavu, kde se hovoří o tom, že armáda bude použita k obraně země. To znamená, že bude použita k obraně a nikoliv k útočním manévrům nebo k nějakým misím nebo k nějakým kontingentům. A nelíbí se mi, když zrovna třeba Miloš Zeman řekne, co řekl, nebo zopakoval to teď, kdy to bylo někdy ve středu, v úterý, řekl na tu námitku, že jako co dělají čeští vojáci v Afghánistánu, tak on řekl, že tam bojují za Prahu. Tohle to se mi nelíbí od pana prezidenta. To je jedna z těch věcí, která se mi opravdu nelíbí, protože pan prezident přece je inteligentní. A kdyby skutečně měl říct, co se děje v Afghánistánu, tak zaprvé, česká armáda tam je bez Rady bezpečnosti OSN, kterou se všichni, i prezident republiky, ještě donedávna zaštiťovali jako ničím, co je naprosto nepřekročitelné. A teď to omlouvají. Teď to omlouvají a zrovna v Afghánistánu. A v Afghánistánu, jako někdo teď řekne, co vlastně dělá americká armáda a její pohunkové a všichni ti pomocníci, co tam vlastně dělají v tom Afghánistánu. Je tam nějaká těžba nějaké ropy? Ne, ropa tam není. Je tam těžba nějakého plynu? Plyn tam není. Je tam nějaké nerostné bohatství? No ano, to tam je, ale netěží se tam. Takže z jakého důvodu tam je americká armáda? No kvůli máku. No americká armáda je tam kvůli pěstování opia, které americká armáda kontroluje celosvětovou distribuci opia do celého světa. Ale pozor, aby si teď náhodou někdo nemyslel, že to opium míří někam na nějaké černé trhy a tady to, že ne, to by byl velký omyl. To opium používá totiž celý americký farmaceutický průmysl. Opium se používá na výroby takových léků, jako jsou například analgetika, jedna z přísadových látek. To znamená všechny ty ibuprofeny, všechny ty, já nevím, všechny ty značky Alvil a další a mnoho dalších. Tam všude má použití tento nebo toto opium, které je těžené vlastně z makových hlavic. Takže z tohoto důvodu. A kdo dneska nejvíce profituje v americkém průmyslu? No tak to je zbrojařský průmysl, samozřejmě. No a na druhém místě je to farmaceutický průmysl. Takže Američané kontrolují celý Afghánistán a všechna opiová pole kvůli tomu, aby mohl být držen nad vodou americký farmaceutický průmysl. A to už stojí za životy českých vojáků, kteří tam zařvou bradou vzhůru s požehnáním pana generála Pavla a s požehnáním i prezidenta, který říká takové bláboly, že prý se bojuje za Prahu. Ne, bojuje se za makové hlavice.
sklizené v Afghánistánu a použité a převezené potom do společnosti, jako je Pfizer, jako jsou další farmaceutické společnosti, které potom z toho vyrábí takzvané generické léky, generická léčiva. No, tlumící bolest a taky proti alergiím a další. A prostě opium je velmi důležitá droga. Nejenom ale pro černý trh, že si to někdo takzvaně šlehá do žíly přímo, ale především pro výrobu a zpracování ve farmaceutickém průmyslu. Takže to je ten důvod. A já nevidím důvod, proč by na tomto se měla podílet česká armáda. Jako proč? Jako? Z jakého důvodu? No a teď jsem zrovna četl, že ty rodiny těch vojáků, kteří tam teď zahynuli při tom bombovém útoku před 2-3 týdny, takže dostanou teď nějaké odškodnění a že ono nebude zrovna moc vysoký, ono bude nějaký, nebude moc vysoký a kvůli tomu pro ty rodiny udělali veřejnou lidovou sbírku. Jo, a já teď jako si řeknu, jestli tohleto jako je normální, jestli někdo by měl pořádat sbírky pro někoho, kdo jel v pozici vojáka do mise, která není schválená Radou bezpečnosti OSN, pomáhat americké armádě chránit pole s makovými hlavicemi a kontrolovat vlastně setrvání loutkové afgánské vlády u moci, která dovoluje Američanům ty makové hlavice vyvážet a má z toho takzvaný cut podíl. Z toho je financovaný provoz celé afgánské vlády, mimochodem, dámy a pánové. To není zadarmo ty úvěry, které přicházejí od JP Morgan a od IMF, Mezinárodního měnového fondu. Ty jsou vykoupené makovými hlavicemi pro největší farmaceutické firmy na světě. I pro ty britské, mimochodem. Takže tohleto, já se na to dívám jako na něco, co je v mnoha ohledech jenom dost iluzorní poloha toho, jak by se třeba měli vyjadřovat někteří vedoucí představitelé státu, kteří by měli především zatočit s takovými věcmi, které přímo poškozují národní zájmy. Ale znovu říkám, že český prezident nemá ty pravomoci jako ten americký, to znamená, nemůže dělat rozhodovací kroky, řídit rozhodovací procesy a z tohoto důvodu se nelze nějak jako rozčilovat nad ničím nebo nad nějakými, řekněme, kroky, které by měly být učiněny a nejsou ze strany třeba české vlády, ale třeba se třeba rozčílit nad tím, když třeba prezident řekne nějaký blábol, který by zaznít neměl. Protože tam, v tom Afghánistánu, česká armáda opravdu nemá co dělat. Tam se nepomáhá nějakým světlým zářným zítřkům, protože v tom Afghánistánu je slaboučka centrální vláda, loutkové divadlo pana Karzáího, který byl dosazen bývalým hlavounem Bushovy vlády, Dickem Cheneym. To je člověk Dicka Cheneyho, mimochodem. Šéfa žoldácké organizace Akademie, dříve Blackwater, mimochodem. Takže to je člověk Dicka Cheneyho. Podobně jako třeba, jenom dokončím, že to je úplně stejný člověk nebo stejný model, jako například Madeleine Albright dosadila v Kosovu do křesla pana Tačiho, řezníka z albánských jednotek. No, tak to je to samé. Když paní Albright dosadila pana Tačiho v Kosovu, tak stejně tak byl pan Karzáj v Afghánistánu dosazen Dickem Cheneym. Jsou dokonce tam z toho ty záznamy, které vlastně odchytla ruská rozvědka, potom se to dostalo na ruská média, tady ty přepisy z toho, jak oni tam o tom říkají, jaký jsou debilové Němci, jak je debilní americká, tedy jak je debilní německá armáda, že Němci vlastně neví, jakým způsobem řídit hamry a takovýhle tohleto, a že vlastně zaostala země, zaostalý národ, zdegenerovaný po 40 letech denacifikace a tak dále, tak dále. Tohleto si vypráví mezi sebou hlavouni CIA a Dick Cheney, mimochodem. Takovéhle věci o svých spojencích v NATO. No,
Jako pokud bychom se dostali k originálům těch dokumentů, tak je publikujeme na Aeronetu, natvrdo. Bohužel nemáme k ním dispozice, pouze bychom rádi získali, máme něco je jakoby rozjednaného, co by se dalo ještě udělat, ale k tomu se zase nedá dostat tak jednoduše, tak snadno, protože ruská strana používá ty materiály jako nátlakový mechanismus na Trumpovu vládu, oni to nechtějí publikovat, tam se jedou obrovské obchody mezi Putinem a Trumpem a mezi Putinem a Netanyahuem v Izraeli. Putin de facto toleruje bombardování syrských jednotek ze strany izraelské armády výměnou za to, že budou poskytnuty určité záruky, takzvané garanční záruky ruské centrální banky vůči schodkovému rozpočtu pro deficitní rozpočet roku 2019-2020. To o tom bych taky chtěl něco napsat, protože taky teď máme podklady k tomu, jaké kšefty tam probíhají mezi Kremlem a Knesetem. Nicméně my se k tomu možná ještě dneska dostaneme, že úlohou nebo hlavní úlohou alternativy je být strážcem svobody a být strážcem pro národního ukotvení. Proto já jenom říkám, že je otázkou, jestli lidé chtějí dělat alternativu kvůli tomu, abychom jim upevnili nějaké názory, které oni mají sami, anebo jestli chtějí slyšet pravdu. Protože v tom je zásadní rozdíl. A v mnoha ohledech, pokud chcete mít fanklub někoho, kohokoliv, například Vladimira Putina, nebo fanklub, já nevím, Donalda Trumpa, nebo fanklub Andreje Babiše, nebo někoho jiného, tak můžete si spustit nějakou webovou stránku jako fanklub, kde budete vypichovat jenom jejich dobré kroky a budete zavírat oči nad těmi špatnými, nad těmi rozvratnými, nad těmi destrukčními a budete říkat, tohleto tím se nebudeme zabývat, protože my víme, že on je náš člověk a my víme, my mu věříme. To není přístup alternativy. Nebo takový by neměl být. My se musíme dívat na pozitivní věci, musíme je umět pojmenovat a zároveň musíme umět tvrdě odhalit strupy, rozškrábnout je a odhalit a publikovat je na světlo, co probíhá. A z toho neuhneme, z té pozice. Minimálně teď mluvím v obecné rovině za Aeronet. Že my do tohoto jdeme nikoliv jako fanklub někoho, ale jako nezávislý server, který bude vrtat hluboko a hluboko do všech struktur řízení, které ohrožují pro národní postoje. Kdekoliv, od kohokoliv. Protože i mnoho politiků, kteří se definují jako politici s pronárodním ukotvením, tak ve skutečnosti jsou globalisté, jsou globalčiky. A ani si to neuvědomují. Nemusí to být kvůli tomu, že by je někdo zkorumpoval. Ne, vůbec ne. Jsou svým přesvědčením globalčiky, protože si neuvědomují, že když třeba prosazují některé prvky, o kterých si myslí, že jsou dobré, tak ve skutečnosti prosazují prvky globalismu, prvky Evropské unie. Možná se zaregistrovali ten výrok pana šéfa ODS, pana Fialy, tedy Petra Fialy, abych to nedával dohromady s panem Radimem Fialou z SPD, tak Petr Fiala z ODS právě říkal, že ODS chce reformu Evropské unie do původního modelu, nebo do takového toho modelu, jako bylo EHS, svoboda pohybu zboží, svoboda pohybu služeb. No a teď je otázka pro Boha, že když něco takového chce ODS, proč to samé by třeba měla prosazovat jediná alternativní strana v parlamentu? No to už rovnou přece můžeme volit ODS, ne? K tomu jsme přece SPD, teda já ne. Ale mnoho lidí na alternativě SPD kvůli tomu přece nevolilo, aby do nějaké míry byly prosazovány teze, které jsou globalistické a neoliberální, protože to jsou všechno principy neoliberalismu. Takže kdybych já chtěl volit neoliberalismus, tak volím ODS nebo volím TOP 09, anebo hnutí STAN, které vlastně k tomu má úplně nejblíž. Takže ne, národní pro národní ukotvení musí být takové, které stanovuje nebo řekněme obhajuje hlavní ty rysy nebo ty pilíře národa, to znamená ochrana hranic, to znamená omezený pohyb osob přes hranice, kontrola
kdo přichází, kdo odchází. Musí tam být kontrola přísunu zboží, velmi omezená, velmi striktně nastavená, znamená ochrana domácího trhu. Musí tam být ochrana kapitálu, kdy nemůžou probíhat ty procesy, které probíhají v neoliberální společnosti, to znamená volný pohyb kapitálu. To je nesmysl. To je, pokud chcete volný pohyb kapitálu, tak volíte neoliberální stranu. Slovo liberalismus nebo být liberálně znamená být postavený ambivalentně. To znamená, nemáte rigidní postavení. Člověk, který je liberál, je uvolněný. Je to uvolněná politika, liberalismus. To znamená uvolněná politika ochrany trhu, uvolněná politika pohybu osob, uvolněná politika pohybu kapitálu. No a mnoho, řekněme, politiků si tady to neuvědomuje, různě to míchá dohromady a myslí si, že když třeba prosadí něco, co jim připadá jako dobré, že tím prosazují pro národní teze. Já bych chtěl jenom ukázat na to, že skoro 30 let po revoluci pracují lidé na manuálních profesích a v montovnách a ve fabrikách za třetinové až čtvrtinové mzdy ve srovnání a v porovnání tady s Německem. A to je důsledek neoliberální společnosti, volného pohybu osob, volného pohybu kapitálu do České republiky a hlavně z České republiky a volného pohybu zboží, hlavně do České republiky. Z České republiky na exportu už mnohem méně. Takže tímhletím jsem jako zašel někam úplně, úplně daleko, úplně jako někam do nějakého jiného tématu, ale jenom se vrátím k tomu, že pro národní ukotvení, které vysílá třeba prezident Miloš Zeman, je stále hmatatelné, stále si na to jako můžete sáhnout, na to ukotvení, ale některé výroky jsou fakt s odpuštěním no, úplně střelený. Jako mimo. A já to neberu prezidentovi, on má svůj názor, ale rozhodně jsem přesvědčen o tom, že nelze obhájit neobhajitelné přítomnost českých jednotek v cizí zemi pod hlavičkou Severoatlantické aliance bez mandátu OSN je mezinárodní trestný čin. Je to v rozporu s mezinárodním právem. Minimálně v rozporu s chartou národů. A vy, když nějakým způsobem budete třeba se na to dívat třeba tak, že do Afghánistánu přijeli tyto jednotky na pozvání dosazené loutkové afgánské vlády, protože ten zvací dopis tam je také podepsaný, tak se potom musíte zamyslet nad tím, že když je v pořádku zvací dopis pro armády NATO v Afghánistánu. Proč je něco špatného na zvacím dopisu, který byl podepsaný v roce 68, který také podepsali později loutkově dosazení komunisté, kteří byli pro Sovětský svaz. To jsou dvě strašlivé, strašidelné paralely. No, vidíte, a jedna je v pořádku, jednu dokonce podporuje prezident Zeman a druhá je prý špatná. Na to se plive a označuje se jako za největší národní tragédii. Takže pozor na tady ty pokrytecké postoje, protože to pouze znevažuje ten postoj národního ukotvení. Protože buď chce jakýkoliv politik dělat pro národní politiku, anebo pouze stínuje nějaké pohyby, aby to vypadalo, že dělá národní politiku jako. A já si myslím, že lidé, kteří chodí na alternativu, čtou alternativu, chtějí alternativní politické směřování, tak nechtějí, aby jejich zvolení šampioni jejich ideálů dělali národní politiku jako, aby prezident měl výroky, které jako jsou pronárodní, ale ve skutečnosti podporuje americkou agresi, americkou okupaci a dobrodružství pod hlavičkou NATO někde v nějaké cizí daleké zemi bez mandátu Rady bezpečnosti OSN.
Takže lidé to vycítí a lidé si potom uvědomí, že takový postoj není upřímný, není opodstatněný, nebo jeho opodstatnění spočívá na něčem, čemu se nedá důvěřovat. No a někdo potom si řekne, že když se prosazují nějaké politické kroky, nějaké politické cíle, tak jestli by v té politice se měly dělat ústupky, jestli by se měly dělat některé kompromisy, na které stejně musí přijít, tak jako tak, protože když děláte politiku, tak musíte přistoupit na nějaké kompromisy, ale když na takový kompromis přistoupíte, tak nemůžete vodu vydávat za víno. To není možné. Musíte říct, tak od této chvíle pijeme vodu. A buď se s tím smíříte, nebo ne. Ale nelze těm lidem dál implementovat do hlavy tu naivní představu, falešnou představu, že stále ještě pořád prosazujeme alternativu. Ve chvíli, když prosazujete neoliberální pilíře globalizace. Takže všichni ti, kteří četli moje poslední články tady ten týden na Aeronetu, tak vidí, na co já odkazuju, do čeho se nebo na co se snažím odkázat, aby si to lidé uvědomili. A já bych tady to pomalu, no máme 20.22, bych to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, ty tomu také něco řekneš a pustili bychom se do dalšího tématu. Co říkáš? Určitě, VK, já jsem si tady dělal poznámky, o čem všem si mluvil. Začnu Hamidem Karzájím. Hamid Karzájí, člověk Dika Čejního, který byl nainstalován do Kábulu, do slabé vlády, která je v podstatě ohraničená zelenou zónou. Tak v roce 1987 absolvoval americký vládní program International Visitors Leadership a po 12 letech byl nainstalován právě na tuto pozici premiéra v rámci Afghánistánu, takže jenom to, abychom si uvědomili. Další reminiscence, další poznámka, další bod ohledně vojáků, kteří jedou do Afghánistánu takzvaně chránit zájmy nikoli České republiky, ale americké zájmy, tak tam probíhají opravdu čekačky na ty v podstatě míst, na ta místa, která potom jsou zaplněna s ohledem na tuto misi do Afghánistánu a v podstatě oni se o to rvou, vyloženě o to usilují a spousta právě vojáků o to usiluje. A potom, když přijedou domů, tak jejich hrdina, oni dělají prostě hrdiny, jsou považovaní za hrdiny, chodí mezi těmi známými, jo, ty seš ten frajer, ty jsi byl v tom Afghánistánu a oni říkají prostě, že by tam jeli znova, klidně, kdyby měli tu šanci, a tam jsou tak tvrdé jako podmínky v rámci těch čekacích lhůt a je o to takový zájem, že ten zájem možná teď třeba ochládá nějakým způsobem, ale prostě pořád je o to velmi usilovný zájem, takže oni tam opravdu chtějí, čili nelze to považovat za něco, pro co bychom měli litovat v podstatě, když oni dobrovolně tam jdou a potom po příjezdu většina těch vojáků, neříkám samozřejmě všichni, ale většina do konce života už má takový ten punc, jo, ty jsi byl ten frajer v tom Afghánistánu, jo, ty jsi dobrý, jako takhle, jo, takže pokud opravdu tohle nevymítíme, tak nevím. To je další poznámka. Další poznámka ohledně Afghánistánu. Dokonce OSN varuje před tím, že produkce opia nebo produkce opia pro výrobu heroinu je v Afghánistánu na historicky nejvyšší úrovni, jde o 9 000 tun, tedy takřka dvojnásobek oproti minulému roku 2017. Maková pole se znovu objevují i v dříve čistých takzvaně afgánských provinciích. Pro pěstování drogy slouží území o rozloze například Libereckého nebo Karlovarského kraje. V Afghánistánu vzrostla výroba heroinu o 300% a zisky z tohoto obchodu s drogami mají některé americké banky, jak už jsme říkali, nejenom tedy farmaceutické, ale samozřejmě i banky, konkrétně Citigroup, která financuje ekonomické aktivity Andreje Babiše mimochodem, West Fargo a HCBC například, které už za to utržily vysoké pokuty. Přesto z toho mají zisky. Takže to jsou veřejně dostupné informace. Potom další informace ohledně Petra Pavla a hlídacího psa Roberta Břešťana.
tak tam bych tomu celkem i věřil, že to bylo na hlídacím psu, protože ve správní radě hlídacího psa sedí třeba Michal Musil, dříve z Mladé fronty dnes, nebo Lucie Tvarušková, dříve z Hospodářských novin, je financovaný nadačním fondem mimochodem českých průmyslníků a také čerpají z grantu od Google, to je důležité. A rovněž hlídacího psa financuje asociace exportérů. Je ale zajímavé, že hlídacího psa založil Ondřej Neumann, což je bývalý šéf-redaktor Bakalova týdeníku Ekonom a také pracoval v časopisu Týden, mimochodem stejně jako Jaromír Soukup. Ono je to všechno tak nějak propojené. Jo? A v Hospodářských novinách pracoval Ondřej Neumann. Ale taky stál u rozjezdu, mimochodem Ondřej Neumann, ČT24. No a nyní je ředitelem Ústavu nezávislé žurnalistiky, takzvané. No a mezi jeho oblíbené kratochvíle patří témata jako ruské zájmy v Česku, což pro něj stělesňuje samozřejmě Miloš Zeman. No a proto se rozhodl osvítit český mediální prostor vydáním publikace o Miloši Zemanovi. No a samotný Robert Břešťan, šéf hlídacího psa, obdržel cenu v roce 2015, cenu od Open Society Fund Praha George Sereše za nejlepší analyticko-investigativní příspěvek, což byl klasický rusofobní článek. Myslím, že to mělo název nějak, jestli si nás Rusko koupí a tak dále. Takže to bych celkem i věřil. Ale abychom tedy ukončili ten dokument, o kterém jsme se to bavili na začátku a kterým jsme v podstatě začali tento celý rozhovor a náš program a ukončili jsme to a vydali jsme se právě do Saské Kamenice, tak ten vzdělávací a osvětový dokument podle slov samotné tedy agentury AFP bude touto agenturu AFP tedy používán pro mediální propagaci migrace jako ukázka příklad toho, že migrace je přirozená věc a v minulosti probíhala v masově a těmto lidem je potřeba tedy pomáhat. Čili jde o v podstatě propagaci migrace zaobalenou do krycího étosu vzdělávacího dokumentu. Takže potom samozřejmě bude možné, to myslím, že si psal dokonce i v tom článku, dokument šířit různě do škol, pro školní promítání nebo jako propagaci migrace bude možné vysílat ten dokument na veřejnoprávních médiích v rámci večerních programů různých. Takže média začnou spojovat tureckou válku například a s tím spojený exodus a uprchlictví s dnešními uprchlíky z Afriky a Blízkého východu začnou vytvářet dojem jakousi spojnici mezi tím, že se jedná o totéž. A budu to používat jako mediální munici proto, že je potřeba celé té mase uprchlictva pomáhat. A to bude doprovázené těmito fingovanými záběry. To je potřeba si vlastně uvědomit a to je to poselství, na co my vlastně poukazujeme teď. Že se sami usvědčili z toho, nebo z ještě větší, horší propagace migrace, než kdyby to bylo jenom prvoplánově natočené, nafingované, jak se falešní uprchlíci topí v moři, což jsme si původně mysleli. Takže tohle je v podstatě ještě horší a záležitost ohledně právě toho dokumentu, že je to ještě daleko horší v rámci propagace migrace. Je to rozhodně mediální zkratka, protože to médium uveřejní daný dokument, kde budou vlastně jakoby obrazové záběry někdy ze 20. let, z doby turecko-řecké války a jako mediální zkratka to bude použito na dnešní dobu. To znamená, vidíte, tehdy také utíkali, bylo jim třeba pomoc, dneska je to úplně stejné. Takže je to tak, přesně jak říkáš. Já nevím, teď ještě abych se rád vrátil k tomu korektivu, ale nevím, jestli na to máme čas, je 20:30, tak jestli chceš Vega spíš na tu Kamenici, jít se Saskou Kamenici. No, na tu Kamenici, no, můžeme. Moment, něco tady vypadává, momentík, nevím, jaký je problém. Nevím, moment, něco tady nějak vypadává. Nevím, já... Slyšíme se. Já tě slyším dobře, Vítku. Jo, dobrý, slyšíme se, fajn. Dobrý. Tak, fajn, tak můžeme jít teda na tu Kamenici. V Saské Kamenici se odehrál brutální útok nožem na 35-letého Daniela Hiliga. A brutálními pachateli jsou teprve 23-letý Iráčan Yusuf Ali Aláh, nebo Yusuf Ibrahim Aláh, já si tam jména nepamatuju, který je obviněný společně s druhým krimigrantem jménem Alá Šajgi.
Aronetu se podařilo získat zatykač tohoto iráckého krimigranta, nasvědčující tomu, že se jedná o výcvik útočníka Islámským státem, protože byl veden profesionálně ten útok nožem. Facebook a Twitter začaly zběsile mazat veškeré příspěvky s odkazy na sken tohoto zatykače a dokonce jsou mazány celé uživatelské účty. O co jde v podstatě? Vám se, nebo ty si přeložil kompletně ten zatykač, znění toho zatykače, o co šlo? No, šlo především o obsah té popisové zprávy v tom zatykači. Tam jako nejde o to, že někde nějaký zatykač na někoho, nebo že by někdo třeba jako odhalil nějaké jméno toho pachatele. Tam jde o ten popis, jak se ten incident stal. To znamená, byl to útok dvou útočníků, ten první jeho příjmení je Abdullah, jo, mimochodem, tak jenom pro korekci, ale ten Abdullah i ten šejky útočili noži a mířili na hrudník. A ten šejky druhý, ten podle Pegidy, mířil na krk. To znamená, nebyl to útok typu, který by se dal považovat za běžnou pouliční račku nějakých lidí, kteří nemají s tím zkušenosti a když, já nevím, vezmu do ruky nůž, tak většinou člověka píchnou do břicha. Jo, to každý amatér, který takhle nad tím uvažuje, tak instinktivně jako útočí jako na břicho. No, ale ne, oni útočili přímo na hrudník a na krk a to znamenalo, že, nebo to je naprosto typický výcvik polovojenských jednotek. Protože nikdo z nich nesloužil třeba u nějakých paragánů nebo nesloužil u nějaké regulární armády, tak je jasné, co to znamená. Kde jinde by mohli takový výcvik získat. No, buď Islámský stát, nebo v Iráku, takzvaná Al-Qaida v Iráku, možná i Al-Nusra, některá z těchto teroristických islámských organizací, tam mohli projít zkrátka výcvikem před tím rokem, nebo v tom roce, nebo těsně před tím rokem 2015, než přišli sem do Německa v té velké migrační vlně. No ale pozor, takovýchto migrantů, o kterých německé úřady nemají jistotu, jaké mají, řekněme, historické pozadí. To znamená, jakou mají historii tam, kde žili do té doby, než přišli do Evropy, tak takových migrantů je na 300 tisíc. O 300 tisíc migrantech tady v Německu nemají bezpečnostní úřady jasnou představu o tom, odkud vlastně pochází a co vlastně dělali na Blízkém východě. A nebo v té severní Africe. Neví, netuší. A tohleto se nesmí dostat mezi obyvatelstvo, tato informace, toto ohrožení. Přitom je to veřejné tajemství. Němci to vědí, že to takhle je doopravdy. To, jako, to se nedá utajit. No ale proto je snaha takzvaně nepíchat do vosího hnízda a všechny informace o těchto incidentech, ve kterých jsou zapojeni jako útočníci migranti, tak je maximální mírou tutlat a tajit. No a někdo se třeba zeptá, jak je možné, že takový zatykač unikne. No, my to nevíme, samozřejmě, to jsme to dostali od Pegidy, ten dokument, a předpokládám, že ani Pegida to neví, ale můžeme si to domyslet. No samotní němečtí policajti ten zatykač uveřejnili. Někdo z těch policajtů. Chápete? Protože oni se na to už nemůžou dívat, co tady probíhá. Nemůžou. Mnozí z těch policistů se na to nemůžou dívat. Takže se snaží to jakoby se postavit na tu druhou stranu a takzvaně nechají uniknout ten dokument. No a to už je vážné. To už je vážná věc, protože to už znamená, že dochází k rozpadu státu, struktur řízení. No a přesně o to jde globalčikům. Protože oni plánují, oni mají velké plány s celou Evropou. Oni chtějí reformovat Evropu do modelu bývalého Maastrichtu. Volný pohyb osob, volný pohyb zboží, volný pohyb služeb a volný pohyb kapitálu. To znamená do podoby evropského společenství, které bylo stanoveno takzvanou Maastrichtskou smlouvou. Maastricht. Návrat do Maastrichtu.
No a to je právě to, k čemu já jsem vlastně se vyjádřil v tom článku, který vzbudil takové emoce, ale já myslím, že to je dobře, že lidé si musí jako uvědomit, že buď chcete teda dělat pro národní politiku, anebo chcete dělat neoliberální globalizaci. A chcete a vyvoláváte ducha Maastrichtské smlouvy. Protože Maastricht byl založený na 4 pilířích, právě na svobodě, na 4 svobodách pohybu. Lidí, kapitálu, zboží a služeb. A když to potom slyšíte jako hlavní volební téma sjezdu takzvaně národoveckých stran v Praze 1. května, tak se zděsíte a řeknete si, že se někdo asi musel zbláznit. Protože to nemá s národním ukotvením nic společného. Ale já to chápu, já tomu rozumím, protože alternativu politickou dělá mnoho lidí, kteří asi se třeba nezajímají o takové ty nějaké hluboké procesy řízení a chtějí idealismus, to znamená globální idealismus. To znamená, aby byly ukotvené národní struktury řízení, aby národy byly suverénní, aby byly samostatné, ale ve skutečnosti, aby všude vládla globalizace. Jenže to je oxymoron. To je nesmysl. Protože buď jdete globalizovanou cestou, anebo jdete pronárodní cestou. Ale nemůžete jít na obou. Je to jako, když máte dvě koleje a ty koleje v jednom úseku, v jednom momentě se rozchází. Vy nemůžete ten vagón vést po obou kolejích. Protože byste vykolejili. To nejde. Můžete si vybrat jenom levou trať, která míří vlevo, anebo jenom tu pravou, která míří vpravo. Nemůžete jet po obou kolejích současně. Dvěma různými směry, které jdou nakonec proti sobě, nebo respektive jdou od sebe. No, takže jenom když takhle zacházíme daleko tady v těch konotacích a intencích, tak i v těchto ohledech je vždycky třeba se dívat na to, jestli lidé se stále snaží ještě o nějaké to pronárodní ukotvení, anebo ve skutečnosti už prosazují globalizaci. Protože mezi jedním a druhým je paradoxně jako podivu velmi tenká linie, která se velmi snadno překročí. Protože je neviditelná, je skoro, dalo by se říct, jakoby jen těžko nahmatatelná ta linie mezi ochranou národních tezí a tvrdou, brutální a bezohlednou neoliberálně nastavenou globalizaci. No a já řeknu jenom ještě příklad, protože to je důležité, to je, myslím si, zásadní. Lidé asi si všímají, když jdou třeba do obchodu, tak si všímají jako země původu výroby některých produktů, které dříve se ještě prodávaly v České republice jako domácí výrobky. Byly vyráběny českými firmami. No, dneska už to tak není. Například oblíbené piškoty Opavia, to je takový typický český produkt, už se nevyrábí v České republice, ale v Polsku v rámci globalizace. Kvůli tomu byla zavřena fabrika. Přišlo o práci přes 200 českých občanů. Fabrika na piškoty. No, a to je globalizace. To je právě ten volný pohyb kapitálu, dámy a pánové. Podnikatelského kapitálu. A následně i zboží. A je to v pořádku? Je v pořádku to prosazovat jako pronárodně ukotvená strana, když likviduje zaměstnanost v národě? No, to není v pořádku. Takže nikdo přece tady nemluví o tom, že když někdo začne dělat pronárodní politiku, takže se uzavřou hranice, že se znovu zadrátujou, že se nebude dovážet cizí zboží, v obchodech bude prázdno, nic tam nebude, a banky přestanou nabízet hypotéky, protože zůstane jenom jedna banka a ta nebude nikomu nic půjčovat, jako to bylo za komunistů, byla jenom spořitelná, nic jiného. Nebo v Praze byly nějaké banky, ale to bylo na jinou diskuzi. Takže tak to přece není.
Podívejte se na takové země, které jsou ukotvené pronárodně, ale přitom dokážou fungovat i vlastně, řekněme, v systému řízení, který ochraňuje domácí trh. Ale nijak to neohrožuje, řekněme, takový ten prestiž anebo ten blahobyt toho národa, že by si nemohl nic koupit. Takových zemí je mnoho. Však můžeme říkat příklady takových zemí, které jsou neutrální a prosazují vlastní jakoby domácí národní politiku, nejsou součástí velkých globalizačních struktur a celků a funguje jim to úplně normálně. A nemusíme mluvit jenom o Švýcarsku, můžeme mluvit třeba o, já nevím, o Rakousku, můžeme mluvit o Finsku, o dalších zemích, o Norsku můžeme mluvit, i když Norsko je pozor. Norsko je silně globalisticky okupované v současné době. Všechny ty Barnevernety a tak dále. To znamená, to, že jste pro národní stát a že se snažíte nějakým způsobem být jakoby neutrální, například Švédové v rámci určité neutrality vojenské, ale už to neplatí třeba o globalistickém ukotvení. No, takže tam to třeba je vidět, že i globálně, když třeba chcete dělat obchod, tak je tendence z toho národního ukotvení nakonec překlouznout do globalizace. A tohle to právě se probíhá ve všech, nebo ve většině pronárodních, takzvaně pronárodně ukotvených stran v Evropě, které ještě před rokem a půl, ještě v dobách, kdy Trump kandidoval, tak prosazovali opravdu pronárodní teze. A dneska, když se podíváte na ty volební programy, třeba tady AFD, tak už ten program jako pomalu ani nepoznáváte. Najednou se nemluví o ochraně Německa, ve smyslu, oni měli ještě za Frauke Petry, když měla pod kontrolou AFD, tak chtěli kontrolovat pracovní trh, chtěli kontrolovat vynakládání prostředků z takzvaných dotačních fondů Evropské unie, měli tam program na vystoupení z Evropské unie a tak dále. A tohle to všechno pod vedením a šéfováním nové šéfky Alice Weidel a pana Alexandra Gaulanda, tohle to všechno teď zmizelo. Nebo respektive bylo to přeformulováno a teď vlastně AFD usiluje o jakousi reformu Evropské unie do podoby takzvaného bývalého Maastrichtu. To znamená Evropské unie maastrichtského modelu. No, ale to už je potom příliš velký odklon od národoveckých pozic. Národně ukotvené země. Protože to už prosazujete neoliberální globalizace. Když prosazujete Maastricht. Podívejte se na internetu, pokud si nepamatujete, nebo jste mladší, co to je Maastrichtská smlouva. Tam se na to můžete podívat, abyste si ujasnili, co vlastně to znamená. No, ale tohle to si všechno musí lidé uvědomit a musí si udělat představu, jestli chtějí takovou budoucnost, protože my se nemůžeme stavit do role a říkat lidem, že Maastricht, jako to nechtějte. To je něco špatného. To ne. To vy si musíte sami si to uvědomit a sami se rozhodnout, jestli chcete návrat do doby před podpisem Lisabonu a do doby před podpisem smlouvy v Nice. To znamená do doby Evropské unie, kdy se řídila Maastrichtskou smlouvu. Globalizace, ale podle modelu Maastrichtu. Jestli to chcete. No a jestli to chcete, no tak v tom případě tedy nový plán evropských takzvaně pronárodních stran je teda potom v pořádku. Pro vás. Pro mě ne. A pro vás asi ano. Ale to si musíte sami ve své hlavě srovnat a podívat se na vlastní rodinu a podívat se na to, co s tou rodinou bude za 20 let. Protože i Maastricht měl už v sobě globalizační prvky, které vedly k islamizaci, k volnému pohybu osob na celém území Evropy. Pozor, nejenom Schengenu, celé Evropy. Protože původní plány byly zahrnout do toho i Ukrajinu, Rusko, v té době, kdy ještě nebyly členské země, co jsou dneska, takže to byl velký plán. Právě Maastricht měl plán zapojit do Evropské unie Ruskou federaci.
plán nakonec byl zhacen americkými elitami. Ještě se o to tenkrát se o to usiloval Bill Clinton, který kvůli tomu přijel tehdy do Berlína, měl jednání v Paříži a říkal, že toto ne, to se nesmí stát v žádném případě. Ale tam bylo docela našlápnuto k tomu. Nicméně to bylo iluzorní, protože ještě v dobách jelcinovského Ruska Jelcin byl schopný se podepsat úplně pod všechno, mimochodem. Kdyby mu to dali na papír, na stůl, tak on by to podepsal nakonec. Ale Putin ne, ten zase už má trošku jiný systém řízení a Chabad by to nedovolil tohleto, ale že oni mají vlastní cíle s Ruskem, co chtějí s Ruskem udělat tyhle ty židovské kruhy, ale to bylo na jinou diskuzi. Takže tehdy v 90. letech byla jiná doba, byla jiná konstelace mocenská. A i tehdy by to možná prošlo, nicméně nikdo to nemůže označit za něco, co by se dalo označovat za pronárodní ukotvení. Ochranu národa, ochranu vlastního domácího trhu, nezávislost, protože v té době už dávno rozhodoval Brusel, ovšem v těch jednotlivých členských zemích. Akorát delegace jednotlivých pravomocí ještě nebyla tak mohutná a brutální, jako je dneska. To byl jenom předstupeň. A ten problém nebyl zdaleka jenom v tom, že se ta smlouva jmenuje Maastricht. Problém byl v tom, že pokud se jednotlivé země střední a východní Evropy rozhodly, že budou chtít jít se integrovat do Evropy, tak zkrátka byly nastartovány dlouhodobé procesy a ty už nejde teď v této chvíli zvrátit. Už je možné je pouze nějakým způsobem korigovat. A ten, kdo je chce korigovat, tak je odsouzen prosazovat globalizaci. Protože jedinou druhou možností je vystoupit z Evropské unie bez jakýchkoliv podmínek. Bez jakýchkoliv obezliček, to znamená říct, nic jiného, přesto nejde vlak. Jenom toto. A některá vyjádření, třeba ze strany Marine Le Pen, mě opravdu jako vyděsila. Já teda vidím, jako co se děje ve Francii, ale ona když řekla, je to no, měsíc a půl zpátky, ten výrok, že chceme ponechat Evropskou unii taková, jaká je, ale chceme ukončit nelegální migraci. Já si budu muset najít ten její výrok, pokud se mi, že udělal bych asi i překlad, aby to lidé viděli. To je důležité, ten její výrok. Protože ten pouze odhaluje názorový posun u Marine Le Pen. A teď nevíme, jestli ten posun je vynucený nějakým násilím, nebo nějakou výhrůžkou, nebo nějakou pobídkou, to je jedno. Ale ten posun je naprosto drastický. No, tohle to musíte sledovat. To znamená názorové posuny, které jsou potom lidem předkládány jako něco normálního. A je proto i to přirovnání v tom článku k tomu obchodu s veganským zbožím a s řezníky a s masem a se šunkou, protože to je přesně o tom. Politici už nemůžou lidem prodávat vodu a říkat jim dál, že rád pijete víno. Protože někdo zkrátka se ozve a zjistí a řekne, nahlas vykřikne, císař je nahý. No a ostatní ho začnou kamenovat, že vyzradilo veřejné tajemství. Takže to jsou jenom taková přirovnání, nad kterými se musíte za domácí úkol, nebo nad kterými se musíte zamyslet, protože já nechci tady přímo pojmenovávat některé procesy, některé osoby, některé lidi, aby se jich to nedotklo, protože tohle to ani není úlohou Alternativy, to není úlohou Aeronetu, ani Svobodného vysílače, to není naší úlohou. Naším úkolem je odhalovat věci, souvislosti, události. Dávat vám je na talíř. A vy si musíte je umět přebrat. Tím nožem a tou vidličkou se v tom vyrochňat a sami si zjistit, jak to vlastně všechno je. Protože nikdo jiný za vás to neudělá.
minimálně za vás by to udělala jenom, nebo jeden subjekt by to za vás udělal, třeba Česká televize by to za vás udělala, že by vám řekla, jak si to máte vysvětlit, ale ne. Tohle zkrátka je čistě jenom na vás. Vy se musíte sami podívat na to, jestli po zhruba roce a půl od doby, kdy byl zvolen Donald Trump, jestli od té doby došlo u vás nějakému názorovému posunu, protože samozřejmě může u vás dojít k názorovým posunům, protože jste pod vlivem informačních médií, které vás pomalu reprogramují ve vašem podvědomí, ani to nevíte. Tím, že žijete v prostoru, který je reprogramován na mnoha prioritách. To znamená podvědomě programování nebo podvědomé programování. Jsou lidé, kteří třeba nám píšou, že na sobě pozorují, že dříve jim třeba, já nevím, vadilo, když, já nevím, v obchodě byla nějaká třeba prodavačka, která byla, já nevím, třeba to byla nějaká černoška nebo takhle. No a že na sobě najednou pozorují, že už jim to nevadí. Že jako, jak si to mají vysvětlovat, jako, že už jako je to nějaký pocit, jako, že to je přeprogramovaný, a tak na to není jednoduchá odpověď, ale ano, protože mediální prostor, informační prostor na vás působí podprahově, subliminálně. To, že žijete v globalizaci, na vás působí programově, aniž si to uvědomujete. A potom se nemůžeme divit, minimálně já to nikomu nevyčítám, že po nějaké době začne člověku, který prosazoval alternativu, připadat skvěle, když prosazuje neoliberální čtyři pilíře globalizace. Volný pohyb osob, lidí, zboží a kapitál. Je to možné. Já si na to dávám pozor, protože vím, co za tím stojí. Vím, že to je proces, který nastavují globalčiky, takže se tomu vyhýbám, abych upadnul do tady toho vnímání, jednoduchého, zkratkovitého vnímání světa okolo nás. Ale u jiných lidí to může být jinak a já nikomu nenutím vůbec své názory, nikdo mě ani nemusí poslouchat, vůbec ne, nemusí číst moje články. Já to píšu jenom pro ty lidi, kteří chtějí nějakým způsobem se dívat na věci, získávat informace a vidět a slyšet můj názor, se kterým můžou souhlasit a nemusí. A nikomu ho nevnucuju. A hlavně, když se mnou nikdo nebo někdo nesouhlasí, tak ho neurážím a nepomlouvám na jistém nejmenovaném rádiu, o kterém jsem měl ještě donedávna velmi dobré mínění. Takže tímto bych to uzavřel, Vítku. Dal bych ti slovo, jestli bychom ještě dali jedno téma do konce hodiny. Nevím, že bychom něco stihli, pokud ne, tak jenom tvoji reakci. Já myslím, že VK asi příliš nějaké téma nestihneme, necháme to raději na posluchačích, na co se budou ptát. Já bych jenom podpořil to, co jsi před chvílí říkal ohledně politiky, ohledně reklam, hlavně subliminálního podprahového působení. Protože přesně toho jsme svědky, že informační pole mediálního řízení, procesu řízení médií na nás působí v podstatě podprahově každý den. V reklamách třeba v televizi nám ukazují Bělocha, jak tu si bere hypotéku, co nemůže splatit, tam má rýmičku, na kterou bere antibiotika, Běloch, tam bere Běloch prášky proti inkontinenci, například unaveného, upracovaného Bělocha, padesátníka. Zatímco černochy z Lidlu nám prezentují jako vypracované svalnaté sportovce, co si neberou hypotéku, co nemají tu rýmičku, co neberou prášky proti inkontinenci. A když to hlavně do ženských hustíte horem dolem pod Prahově každý den, tak logicky časem docílíte mediálního obrazu černocha z Lidlu jako nad samce a bělocha jako pod samce. Je to všechno precizně propracovaná, naplánovaná mediální vsuvka. Sociální inženýr, v podstatě sociální inženýrství pracující s emocemi a v podstatě až s archetypy lidí, pomaloučku převracený takzvaných stereotypů, demontáž, inklinace v podstatě k vlastní rase, bychom to nazvali neustálým podsouváním bělocha jako problémového, remcajícího, churavého, nepoužitelného, unaveného, opotřebovaného, uštvaného padesátníka versus vypracovaných, vysportovaných, vyfešákovaných, bezstarostných hlavně borců černochů. Schválně se zkuste zamyslet, kdy jsme třeba viděli nějakého černocha v reklamě, který potřebuje stavební spoření, který nemůže splatit tu hypotéku, který bere prášky proti inkontinenci nebo který má rýmičku. To je v podstatě subliminální zpráva pro
konzumenty forem vzkazů je potřeba víc než kdy jindy, abychom si tohle uvědomovali, jakými metodami se s námi v této mediální sociální laboratoři v podstatě pracuje. Ale já bych se vrátil ještě k té Savské kamenici, protože to jsem si dal do souvislosti v tom stylu, kdy si apeloval na to, abychom si všimli, že ten útok byl veden velmi profesionálně, nasvědčující tomu, že v podstatě se jednalo o bojovníky Islámského státu. Tak si vzpomínám, že z americké základny Panzerkasen v Německu zbyzely zbraně. No ta, v podstatě k tomu došlo na začátku července 2016, asi zhruba před 2 lety. Ale ta informace se dostala na veřejnost až o měsíc později a americká armáda odmítla tehdy upřesnit, si vzpomínám, kolik zbraní a jakého typu byly ukradeny z té základny. Ale v médiích se potom následně objevily spekulace, že by mohly zbraně skončit například u islámistů v Německu. A mluvčí americké armády v Evropě Ray Johnson nic jak si neřekl, ale Chris Gray, myslím, že se jmenoval, to byl nějaký mluvčí vyšetřovacího týmu americké armády snad, tak on doplnil, že zmizela řada poloautomatických pistolí, malorážní pušky, brokovnice a tak dále. Na této základně v podstatě Panzerkasen nedaleko Stuttgartu jsou umístěné elitní jednotky americké armády, Navy SEALs 2 a speciální námořní jednotka a zelené barety. Takže v podstatě elitní sklady hlídané velmi pečlivě, velmi opravdu důsledně, takže ne, jako nejde se tam asi nějak jako vloupat a něco tam ukrást, něco tam zcizit, nějaké zbraně a takové to množství zbraní, takže Bůh ví, jakým způsobem ti islámisté operují v Německu a kým jsou podporované, jestli náhodou ty základny v Německu nejsou jakýmsi pátou kolonou nebo nastrčené v tom, že když Německo se bude případně spouzet nějakému americkému vlivu, tak třeba může dojít k nějakým nepokojím v rámci zbraní, které se ztratily a které nikdo neví, komu připadly, kdo je odcizil, kam se poděli, vůbec nic, co se neví. To narážím právě na to, jak jsi říkal, že v Německu 300 tisíc migrantů neví, odkud přišli a dokonce jsem zaznamenal statistiku, teď si nespomenu na přesný deník v Německu, ale bylo to dokonce oficiálně v médiích, kde se tvrdilo, že 500 000 migrantů v Německu, vůbec o nich nikdo nemá přehled, kde jsou, v jakém městě a tak podobně. To znamená, tam je takový neskutečný nepořádek v rámci zbraní i v rámci islámistů, že opravdu by se nešlo ničemu divit, nebo bychom se nedivili, že tento Iráčan a ten jeho druhý komplic v Saské kamenici byli opravdu vycvičení Islámským státem. No určitě ne, teda určitě se by se tomu nedalo divit. Já jenom, aby se to neposunulo do té roviny, jakože někdo teď momentálně dá přístup Arabům ke střelným zbraním, nebo tak. Tyhle ty ztráty, jakože se od někud ztratí zbraně, to jsou takzvané černé dekomise. Černá dekomise zbraní je, když je třeba nelegálně vyvést zbraně z jedné země do druhé, ale na ten vývoz existuje mezinárodní embargo. Dělá se to tak, že se nechá do vzduchu vyhodit muniční sklad. Jistě si vzpomínáte na určité konotace z České republiky. Ano, ale počkej, nepoškodí se tím ty zbraně. To je inventární dekomise. Inventární dekomise. No ne, ale když se vyhodí do vzduchu sklad, muniční sklad, tak se tím přece poškodí ty zbraně, které se potom mají odcizit. Ne? No ano, poškodí se ty zbraně, které mají způsobit ten výbuch, ale ty, které je třeba přesunout do jiné země, tak ty už tam dávno nejsou. Jo, takhle, jasně. Takzvaná černá dekomise. Jo? A něco, však takhle se dostávají zbraně do Sýrie na černo, takhle se dostávají do různých afrických republik, na které jsou do Súdánu, na které jsou embarga a tak dále, mezinárodní embarga, ale dostanou se tam. Protože vždycky je zájem některých vyšších procesů řízení na tom, aby do dané země se zbraně dostaly. Takže se to udělá většinou tak, že když to nejde oficiálně přes nějakou třetí zemi, která se pod to nechce podepsat, protože za to jsou obrovské sankce mezinárodní,
No, no to není už dneska tak jednoduché, mimochodem, to už je velmi ostře kontrolované, tak oni to udělají černou dekomisí, to znamená, nechají vyhodit do vzduchu nějaký sklad, anebo nechají nějaké zbraně takzvaně zmizet, že se ztratí. To je možné dělat u nějakého menšího objemu zbraní v rámci stovek kusů. To znamená, někde bylo nějaké cvičení, pak byly nějaké přesuny a nějakých 100 kusů zbraní nebo 200, 300, 400 zmizelo třeba. Jo? Ale pokud se jedná o tisíce nebo dokonce 10 tisíce zbraní, 10 tisíce, stovky tisíc nábojů, raket, minometu, tak tam už to nejde. Tam je třeba nechat do vzduchu vyhodit sklad muniční, říct, byla to nehoda, a nechat tam zlikvidovat určitý objemy munice, které zařídí tu explozi. Na to není potřeba celý muniční sklad, tu explozi tam zařídí několik stovek dělostřeleckých nábojů, které indukovaně vybuchnou po sobě, všechno je to rozmetané na všechny strany a tu munici už nikdo nenajde, nejenom, že ji nenajde, ani ji hledat nebude. Jo, protože celý prostor okamžitě uzavře armáda, nikomu nedovolí tu munici spočítat, kus pokusu, to je nesmysl, to ani nejde fyzikálně. A chápete, a ta munice se nechá úředně zmizet, takzvaná černá dekomise. A najednou po půl roce ty zbraně se objeví v Syrii, a nebo v Libii, nebo v Súdánu. Takže Black Decommission je jednou z cest, jak vlády zametají stopy po nelegálním vývozu zbraní ze svých zemí do jiných zemí. To by bylo na jinou diskuzi, ale já bych chtěl ještě říct jednu, teď úplně přeskočím téma, nebo řekněme ještě jedno poslední, než se pustíme do telefonických dotazů, protože já jsem teď vlastně publikoval odpoledne nejnovější článek o umělé inteligenci. To znamená, všichni ti, kteří se zajímají o umělou inteligenci, tohle je velmi důležité. Společnost Sony, není to zrovna novinka pro Japonce, protože v Japonsku tenhle ten produkt, výrobek přišel na trh už začátkem tohoto roku. Ale do Evropy se dostane teď. Zřejmě před Vánocemi některé, díval a kontroloval jsem české e-shopy, například Alza už má v nabídce tento výrobek jako že bude k dispozici, ale zatím ještě není známá cena. Takže přichází na trh, je to první kyborg. Společnost Sony vyrobila robotického psa, psíka s názvem Aibo. Je to druhá generace tohoto psa. První verze vyšla před 18 lety. Tehdy byla první verze velmi nepovedená ve smyslu toho, že uměla jenom nedisponovala tedy hlavně umělou inteligenci. A Sony Aibo vlastně v druhé generaci, který přichází na trh teď, v této chvíli, je vybavený něčím neuvěřitelným. Je vybavený inteligenčním neurálním procesorem od společnosti Hitachi, který zvládá pátou úroveň nebo takzvanou pátou generaci umělé inteligence. To znamená proces deterministického učení. Na Aeronetu máte s českými titulky video, kde youtuber, známý youtuber, který provozuje stránku Unbox Therapy, předvádí tohoto psa, co všechno umí. Já jenom řeknu, že tenhle ten psík vlastně disponuje neurálním rozhraním, které má schopnost učení se na skalární úrovni, to znamená získává informace ze svého okolí, kopíruje pohyby ostatních živých psů, umí přijímat nové povely, umí vyvolávat emoce, umí ovládat deprese nebo zmírňovat stavy deprese u duševně nemocných lidí. Používá se dokonce jako terapeutický pes v japonských psychiatrických ústavech, protože velmi blahodárně působí na lidi trpící hlubokou depresí. Má nebo umí vlastně se naučit určité prvky empatie. Při pohledu na ten stroj, který je dokonce omylem na některých webových portálech definovaný jako hračka, omylem. Je to něco děsivého, neuvěřitelného a přitom strašně roztomilého. Je třeba, abyste se na to podívali, na to video, protože je to ukázka toho, jak přichází přímo do vaší domácnosti čtvrtá průmyslová revoluce a umělá inteligence. První kyborg, kterého si můžete do své domácnosti koupit
Zaváděcí cena, jsem se díval na Amazonu, tady v Německu bude zhruba 1800 eur. Znamená, není to nic laciného, ale vidíte, že do domácností a k dětem, protože tohleto bude určeno hlavně pro děti, tam je hlavní cílovka, děti budou získávat emoční vztah k umělé inteligenci a ke kybernetickému zařízení. Já se snažím získávat některá videa teď momentálně z Japonska. Japonský internet je velmi specifický. Kdo se zajímáte o Japonsku, tak jistě víte, že oni to je národ, který prostě jede úplně jiný svět a jiné myšlení jako ve srovnání s ostatními civilizacemi, ale velmi těžko se překládají některé jejich videa a tohleto, takže se snažím získat překlad do angličtiny od jednoho našeho kolegy, který disponuje japonštinou nebo umí japonsky, tak by byla další videa, kde vlastně Japonci ukazují, jak po 2-3 měsících ti psi v rámci tito kybernetičtí psy AIBO, jak na základě umělé inteligence se dokáží chovat k člověku, jak se dokáží naučit neuvěřitelné věci, empatickému chování, sdílení emocí, utěšování, rozeznávání vašich psychických stavů, když máte depresi, když jste smutný, když brečíte, nebo když se radujete, nebo když máte veselý výraz v tváři, nebo jste smutný, nebo pláčete, anebo senzory tohoto psa zaregistrují, že například, já nevím, máte, já nevím, třeba vám stéká kapka slzy po tváři, pes to dokáže zaregistrovat v tom novém softwaru, který vlastně před několika dny uveřejnila společnost Sony jako upgrade. To už je za hranicí toho, co bychom si představovali o tom, jak bude moci kybernetický organismus reagovat ještě před rokem, když jsme mluvili o Sofii, která je kusem naprosto odpudivého plechu, plastu, která působí nepříjemně a někdy až úplně hrozivě. Ale tenhle ten psíček je naprostou revolucí. Vyvolává něco, co ještě nikdy žádný kyborg nedokázal. Vyvolává empatie, emoce, lásku a přívětivost živé fyzické osoby. Pouhá videa dokážou vyvolat v lidech skutečně pocity, že tohleto je přesně ono, co je budoucností vztahu takzvaného transcendentálního určení mezi živým člověkem a kyborgem. No a tím se dostáváme k hlavní myšlence známého spisovatele, autora vlastně knih o robotech, Isaaca Asimova, nebo Isaaca Asimova, to je jedno, jak budete vyslovovat jeho jméno. On právě řešil tenhle ten problém, to znamená, kde je ta hranice, ten moment, kdy člověk považuje kybernetický organismus ještě pořád jenom za stroj, a kde je ta hranice, kdy už k němu začne získávat emoční empatie. A ta hranice právě byla překročena právě teď, v této chvíli, když společnost Sony vyrobila a uvedla na trh tady toho psa, AIBO. Takže to je historická událost, minimálně pro znalce v oboru umělé inteligence. Je to děsivá událost, protože ve chvíli, kdy člověk dokáže získávat nebo navázat empatický vztah s kybernetickým organismem, tak je nastartovaný velmi zásadní proces psychosomatické singularity, nebo zkráceně psychosingularity. Vy splynete s kybernetickým organismem na psychické emoční úrovni. Začnete ho považovat za živý objekt. To je v podstatě první krok před fyzickou singularitou.
kdy sami potom chcete sami sebe přenést do stroje, do neurálního prostoru a své vlastní myšlení ukotvit do mechanického stroje. Jenže to je až druhý krok. Ten první krok je psychosingularita, to znamená navázání emočního vztahu s kybernetickým organismem. Proto se podívejte na to video, podívejte se na ten článek, já to budu ještě dále rozvíjet, přinesu i další informace potom v té mojí nové slibované knize, kde to trošku rozeberu na technické úrovni, jak ten procesor funguje, neurální síť, jakým způsobem jsou vlastně programovány jednotlivé vzorce učení na bázi deterministického modelu. To je velmi zajímavé pro lidi, co se o to zajímají. Samozřejmě ne asi úplně pro každého, ale bude to, myslím si, velmi poučné a jako ochutnávka toho, kam míří civilizace v rámci onoho takzvaného posthumanismu, můžete právě zhlédnout na daném videu v posledním článku. Někoho to vyděsí, někoho to pobaví, ale každopádně toto je cesta, kudy míří celosvětová globalizace. Takže já bych to tímto uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, a dali bychom, nebo otevřeli bychom prostor pro posluchače a dali bychom to bez přestávky, protože jsme začínali pozdě, takže hned bychom otevřeli telefonické linky. Je to možné takhle udělat? No, z mé strany určitě. Jirka nám dal dokonce požehnání, že můžeme 15 minut přetáhnout, tak to rádi využijeme teď, ale Jirko, je možné... Takhle. Pokud můžeme přetáhnout, tak já jsem nic nejet, jako jo. Pokud teda můžeme přetáhnout, pokud nemůžeme přetáhnout, tak ne. Ale no, pokud bychom mohli přetáhnout, tak já bych... Jsme dali na jednu písničku, to nevím, že stihneš s ní, chtěl bys takové párkrát... No, tak nějakou šestiminutovou, už bude šestiminutová, tak já to stihnu. Jo. Dobře. Tak zhruba tak, jo. Je to sice nezdravý, to do sebe takhle rychle, ale co se dá dělat. Tak fajn, dáme šestiminutovou písničku, Jirko, nějakou, máš tam něco? Jo, mám připraveno a krát jsem se zakoukal do videa AIBA, který je samozřejmě k vidění na SVTV, jak jsme se bavili o AIBu, takže máte pravdu, ty emoční tam jsou i skrz to video, to tady můžou i diváci SVTV sami zhlídnout. Takže 6 minut a potom se vrátíme a můžeme tam i půl hodiny, ale to je max teda. No, uvidíme, jak budou lidé volat, tak fajn, super. Takže za nějakých 6-7 minutek jsme zpátky v pořadu Hovory o klábosnice, otázky a odpovědi, takže zatím... Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže vítejte do poslední části otázky odpovědi, ale hlavně telefonní otázky od posluchačů pořadu Hovory u klábosnice a neb co týden vzal s Vítkem a s panem VK. No vidíte, a ani to nestihnu doříct a už je telefon, takže pan posluchač nebo paní posluchačka vydrží na telefonu, než dokončím a než zjistím spojení, jestli se vůbec s Vítkem a s panem VK slyšíme, aby to vůbec bylo možné. Ano, já jsem tady. Dneska se vymykáme skutečně všemu normálnímu, protože začínáme hovořit telefony až 21:20, ale říkám, budeme zhruba hodinu. VK si tady. Slyšíme se dobře. Jo, super. Tak můžeme vzít.
Takže z té ve vysílání můžete rovnou. Dobrý večer, tady Ivo. Já mám informaci, která se začala šířit z ruské sféry, že byl zabit šéf Doněcké republiky Zacharčenko. Chtěl bych se zeptat pana VK, jak si myslí, že to ovlivní vývoj na Ukrajině a v Novorosii. Díky, já budu poslouchat. Tak o tomhle jsem neslyšel, VK. Ano, ano, mě to tady jeden na mobilu, mi to vyjíždí zprávy, že k tomu došlo, že zahynul při explozi výbuchu zřejmě nějaká nástražná mina. Tady zase, ale jsou to neověřené informace, tady teď čtu, že údajně pod jeho automobilem nebo v jeho automobilu probably inside job, práce zevnitř, exploze. No, takhle, to jsou samozřejmě první informace, spousta hoaxů, dezinformací k tomu bude. Já bych tohleto teď ještě nějak neměl k tomu nějaké závěrečné téma, nějaké shrnutí. Každopádně pokud to bude zevnitř, tak to znamená, že někdo chce uzavřít hladinu nad východní Ukrajinou. Někdo z Kremlu. Takzvaně. Pokud je to ale dělané zvenku, někým zvenku, tak je to nastartování nové války na východě Ukrajiny. Pokud je to ze strany Kyjeva. Útok. A teď je otázka, co je horší. Zamyslete se nad tím. Opět tady máme jako na talíři mocenský tenzor. Realitu dnešního světa. Hru velkých mužů, velkých bratrů Bnai Brit, velkých držitelů židozednářských svatav, na kterou přísahali svou krví. Kdo? Kdo zatím je? Takže to je jenom na to, abyste si udělali jenom takový obrázek toho, komu teď bude vyhovovat destabilizace na východě Ukrajiny, když zemřel šéf celého projektu, který, dá se říct, neměl zrovna moc velkou podporu ze strany Ruské federace, z mnoha důvodů, politických, ekonomických a tak dále. To víme všichni. A jaký zájem na tom má Kyjev, aby byla situace znova destabilizována. To znamená, kdo za Kyjevem má zájem. Ale my nedokážeme na tady tu otázku zodpovědět do chvíle, než budeme vědět, kdo za tím stojí. Protože to je naprosto klíčové. To bude naprosto klíčové a důležité. Kdo za tím stojí? No, to nejsou dobré zprávy. Každopádně zase, protože když Zacharčenko odešel, teď kdo tam je jeho zástupce? Nebo kdo bude zvolen, kdo bude dosazen, kdo to tam převezme? Nějaký člověk, který je větší radikál? Nebo naopak je více pro federalizaci Ukrajiny a přistoupení na nějaké podmínky s Kyjevem? Já tam nemám ty přehled o tom, kdo tam je, ten deputy, ten zástupce. Teď nevím, jestli ty máš přehled, kdo byl zástupce Zacharčenka. Ale to otevírá příliš mnoho otazníků, je to čerstvá zpráva, je mnoho dezinformací k tomu, že kdo zatím je, co to je, nebo jestli to dokonce nebyl třeba nějaká nehoda, protože tam spoustu zbraní mimochodem mohli náhodou nějak, já nevím, explorovat. Takže to je předčasné dělat nějaké závěry, aby zase někdo neříkal, že někde něco vysíláme, nějaké signály. Takže musíme si počkat, až bude více informací, co vlastně k čemu došlo. Takže dali bychom prostor dalšímu volajícímu. Ano, můžete tak mluvit. Dobrý den. Dobrý večer, můžete povídat. Položte svůj dotaz. No, dnes je to 51 dní. Od doby, co tady vládne vláda s bývalým spolupracovníkem SPB, který... Dobře, pane, vy jste volal a tento opatrný dotaz pořadek svobodného vysílače, my to ukončíme, děkujeme, mějte se krásně. Jirko, prosím, další otázku, protože pan volal už do několika pořadů a pokládá pořád ten týž samý dotaz pořád dokola, takže je to otravné skutečně. Máme další hovor? Ano, máme. Takže můžete jít do vysílání.
Nezavěšujte, prosím. Vyčkejte na spojení. Please do not hang up. York. Vyčkáváme na spojení, tak jste na lince, můžete hovořit. Dobrý večer. Tak, slyšíme nádech. Je to tady nějaký divný. Musím uznat, že to je nějaký divný, ačkoliv se tady nešahám do ničeho, tak to... Jak to praská, no, je to slyšet. Je to dobré. Takže jste ve vysílání, můžete mluvit? Tak, je tady technický tak problém. Tak to se omlouvám, asi to bude na mý straně, takže nevteřinku, než to tady vypojím a zapojím, tak přečtu e-mail. Ano, ano. Takže, zdravím Vítka a pana VK. Chci jen upřesnit obhajobu dislokovaných vojáků v Afghánistánu, kterou jsem včera viděl v prohlášení Milošem Zemanem. Pan Zeman řekl, že tuto misi ČR mu schválilo OSN již v roce 2014. Tak nevím, zda veřejně lže či ne. Každopádně s touto misí já nesouhlasím, volím SPD. František od Liberce. Tak, VK, máš k tomu něco? No, já děkuji za informaci. Jako teď nevím všechny tyhle podrobnosti, ale když tak mě opravte, ale čeští vojáci působí v Afghánistánu jako součást mise NATO. Severoatlantické aliance. Je to tak. Nepůsobí tam jako Česká republika jako sama za sebe. Já si myslím, že v rámci NATO, ano, ale já nemám o tom zase takový přehled. No, v rámci NATO. No a NATO nemá mandát Rady bezpečnosti OSN provádění vojenských operací na území Afghánistánu. To znamená těch operací, kterých se účastní v rámci té takzvané okupace všechna vojska, i když údajně oni tam zajišťují jenom bezpečnost obyvatel. Ale jsou to vojenské operace pod vojenským velením. To nejsou civilní mise humanitárního charakteru. To by tam byl člověk v tísni a někdo jiný. Tohle ne, tohle je pod vojenským velením. Takže já nevím, jestli tohle to není trošku posunutý do něčeho jiného. Já jsem nezaregistroval, že by někde Rada bezpečnosti OSN odhlasovala mandát pro vojska NATO a americkou armádu v Afghánistánu. Jestli se mýlím, tak mě když tak opravte, ale já o tom nevím. Dobrý, fajn. Půjdeme dál, máme ten telefon, už to funguje, Jirko, zkusíme to. Ano, všechno jsem vypojil a zapojil, snad to funguje, takže jdete do vysílání. Dobrý večer, tady Slávek z Jižních Čech. Dobrý večer, já zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače a pana VK i vás ve studiu a mám dneska takový dotaz, víceméně takových několik poznámek a otázku, kdo zatím stojí, tak... Blíží se nám nový školní rok a v podstatě vyšlo nařízení, že ve školách, ve třídách už nemusí být fotka pana prezidenta. Je to v podstatě po 100 letech, co se nám vlastně panovník nebo prezident vytrácí ze škol. To znamená, že nemusí být, ale samozřejmě, že většina tedy pražských škol ho tam nedává, pana prezidenta Zemana, a v podstatě to vůbec nebylo nikde okomentováno na mainstreamu a prostě tichou cestou nám mizí fotka, obraz pana prezidenta ze školních tříd. Druhá věc je, že se nám v podstatě v poslední době proběhla ta akce, kdy se změnil český lev, český tedy Moravská Orlice a Slezská Orlice na hokejových drezech, v jakéhosi orlo Supolova, který tedy nahradil tento státní znak a bylo proti tomu poměrně tedy veliké pobouření jak ve veřejnosti, tak ve fanoušcích, ale úplně toto zase vyšumělo a prostě hokejová reprezentace i veškerá korespondence i veškerý prostě akty Českého svazu ledního hokeje jsou označeny tímto logem, jakého si tedy křížence mezi lvem a mezi orlicí. A k té podprahové reklamě ještě přibývá to,
že na mnohých místech v takzvaných Sudetech jsou různé nápisy. V německém jazyce, my jsme to teď zaznamenali u Vranova nad Jí, kdy jsme jeli prostě okolo skály, kde je německý nápis vytesaný bez jakéhokoliv českého překladu a upozornění, co to tam vlastně tedy je napsáno. Takže jsme v podstatě na tom hůř jak za protektorátu, kdy bylo vedle německého nápisu povinnost umístit český překlad. Takže bych měl dotaz na pana VK, kdo asi za tímto stojí, za tímto soustředěným útokem na několika frontách a dalších frontách a kdo vlastně komu tedy nahrává toto odstraňování těch státních symbolů a prostě toho sounáležitosti k českému státu. Děkuji za odpověď. Děkujeme, zdravíme do Jižních Čech a děkujeme za cenné postřehy skutečně. VK, co ty na to? Odpověď na to jednoduchá, za to může zvolená vláda. Pokud jde o odstraňování obrazu, tam rozhoduje především ministerstvo školství, takže vláda. Pokud jde o nějaké nápisy, no tak to jsou nějací aktivisté, kteří vyvolávají duchy minulosti, duchy protektorátu, zrádců v národě je spoustu. Někteří si na tom dokonce založili živnost, takže to já bych ani nekomentoval, protože vy můžete vzít jednu věc, nebo udělat jednu věc, vezmete majzlík a ten německý nápis odsekáte. Nebo vezmete vrtačku, nebo já nevím, nakonec dáte korundově, můžete, já nevím, se trošku v tom vyznáte, tak trošku, když máte vlastně vrtačku, která umí sekat, dáte korundový nástavec a vysekáte to, co tam je někde v nějaký skále nebo něco, prostě to odstraníte a tím je to vyřízené. No a ten třetí dotaz, mezi dotaz, to bylo co, Vítku? To už taky neuvědomuju. Jo, symboly, česká symbolika, křížec, lva s orlicí, O tom už jsme hovořili někdy před půl rokem, jsem o tom psal článek. Já už jsem se k tomu teď vyjadřoval a zkrátka to je úplně to samé jako s tím obrazem prezidenta. Zkrátka, ve chvíli, kdy hokejová reprezentace čerpá peníze ze státního rozpočtu, od ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, z rozpočtu sportu, no tak si dejte jedna dohromady, ne? Když to samé ministerstvo dovoluje odstraňovat fotku prezidenta ze škol a to samé ministerstvo poskytuje peníze hokejovému svazu, který dehonestuje a mění státní symbol na dresech, to znamená co? Kdo je za to zodpovědný? No ten, kdo řídí to ministerstvo. No a kdo tam dosazuje toho ministra nebo ministrini? No, nově zvolená vláda, Andrej Babiše a všech těch ostatních, kteří tam jsou, ČSSD, no a i těch, kteří umožnili vznik této vládě. To znamená KSČM. Takže zase, kdo za to nese zodpovědnost? No, to je těžký, prostě lidé, znovu je to úplně stejné, jako když budeme mluvit o tom, že lidé, já nevím, chtějí alternativu a potom jdou a nakupují v akci v globalistickém marketu špekáčky z Polska na akci. A chtějí více globalizace. Jo? To je ten přístup. Takže tohle je úplně to samé. Lidé zkrátka si zvolili cestu, že chtějí Andreje Babiše, si zvolili naprosto jednoznačně v minulých volbách, v posledních volbách. No a aby to nebylo tak jednoduchý a snadný, tak slyšíte prostě o nějakých reformách a slyšíte o reformách Evropské unie, Angela Merkel reformy a Emmanuel Macron chce reformu a Marine Le Pen chce reformu a když to slyšíte najednou je prostě od, já nevím, od SPD, že také se reformu, také chce ten volný pohyb toho zboží, toho těch polských špáčků a těch piškotů, no tak začínáte dostávat pocit stísněnosti, deprese, skepse, začnete ztrácet iluze a naději. Protože to jste nechtěli, asi, ne, mnozí.
Takže pro národní teze, ano, prosazoval pro národní teze, ale když se ptáte na prezidenta na zdi, na obrázku, a když se ptáte na to, jestli dres a znak na dresu hokejových reprezentantů, jestli odpovídá nějakým procesům, tak já říkám ano. Odpovídá procesům, které vzešly z posledních, parlamentních voleb. A konec konců těch prezidentských, ale pan prezident, jak vidíte, má jiné starosti, na něho útočí zase kvůli jeho výrokům o novinářích. A to hlavní, co by se mělo změnit, tak je pochopitelně ten nejzákladnější a nejzásadnější obor a ten vlastně ten, řekněme, rezort, který je nejdůležitější pro dlouhodobé procesy, a to je rezort školství, ten rozhoduje o dětech, ten rozhoduje o tom sportu, rezort školství, no ale nikdo ho neakcentuje. Nikdo nechtěl jako prioritu ovládnout rezort školství, kromě Pirátů. Protože ti vědí, jak fungují procesy řízení. SPD to neví. SPD neakcentovala prioritu, že chtějí získat ministerstvo školství a jako hlavní, že nic jiného je nezajímá. Školství. Školství. A zase jenom školství. Protože to je hlavní pilíř řízení na první prioritě. Tam vychovávají novou generaci. Tam odstraňují ty obrazy. Tam ukotvují nového evropského člověka, který až vyroste, bude chtít čtyři pilíře svobod. Bude chtít volný pohyb osob, včetně a hlavně k imigrantů. Bude chtít hlavně volný pohyb zboží, těch polských klobás a polských piškotů do ČR. Bude chtít volný pohyb kapitálu, aby si mohl vzít tu francouzskou hypotéku od francouzské BNP Paribas, která financuje přes 5 českých bank ze svých zdrojů. Ani o tom nevíte a netušíte. Takže globalizace, když chce někdo globalizaci, ať jí má. Já globalizaci nechci. Globalizace je tím hlavním důvodem rozvratu národu. Všichni to vidí. A někdo se myslí, že když sedne do globalizačního vlaku, že bude z okna mávat lidem, kteří volí pro národní ukotvení. Blázni. No ale každý se štěstí strůjcem. Já to ukončím tohleto, protože my jsme se dostali do jiného tématu. Dáme prostor dalším volajícím. Já prostřednictvím mého mikrofonu Aver, který je tuším z Ameriky, tak vyzvu Jirko, jestli máme dalšího volajícího. Samozřejmě počkal, takže jste slyšet na telefonu do éteru. Dobrý večer, tady posluchač z Moravy. Dříve než budu označen za nastrčeného provokatéra, chci říci, pane VK, že si vás vážím jako člověka. Třetím rokem poslouchám vaše rozhovory, ale upřímně mám pochybnosti nad tím, kam nás vedete. Ty informace, o kterých mluvíte, tak nasvědčuje se nebo zdá se, že máte vazby na zpravodajské služby. A proč se ptám, nebo jaký je ten dotaz? Ten je jednoduchý. Tam se, kam nás vedete. Pokaždé, když SPD stojí před hlavními výzvami, a když to byly loňské volby nebo teďka volby do zastupitelstev, tak zvláštním způsobem otočíte. Mně to tak připadá. A tak se ptám, kam nás vedete. Budu poslouchat. Děkuji. Nasledanou. Děkujeme za dotaz. Já bych do toho jenom vstoupil, protože to je přesně ten typ špatně položeného dotazu, protože nikdo nikoho nikam pro Boha nevede. Vedeme se my všichni, pokud jsme samostatně uvažující bytosti, tak přece uvažujeme sami. Pokud má někdo nějaký názor, tak to ještě neznamená, že nikdo nikoho nikam vede, pro Boha. Ježíši Maria, to je, jak tohle můžou naši posluchači, kteří nás poslouchají, jak tohle můžou říci? VK, povídej. Já právě přesně tady z toho důvodu třeba nechci publikovat některé články na Aeronetu, o kterých vím, že by lidé je nepobrali, protože zase by byly špatně pochopeny, proto třeba vydávám knižně, nebo chci vydat knižně druhou knihu, protože vím, že to přesně není určeno pro lidi, kteří by to nepochopili. Co se týče těch celé té kauzy SPD, tady prostě je budována nějaká iluze, že já jsem nějakým způsobem jako zaměřený proti SPD.
že nějak, že když přijdou volby, tak na ně vytáhnu prostě nějakou špínu, abych je poškodil. Protože ten zlý pan VK je tak nastavený, je to ten agent těch tajných služeb a vždycky, když se blíží volby, tak něco na ně vytáhne. Prosím vás, mojí rolí, nebo to, co já chci lidem ukazovat, je, že procesy řízení, které probíhají ve všech politických stranách, včetně těch alternativních, vedou v rámci mocenského tenzoru ke globalizaci. A já jsem odpůrcem globalizace. Já když zjistím, že politická strana, která se definuje jako pronárodně ukotvená, vyhodí 5 dní před volbami ze strany národovce, který má za sebou pronárodní ukotvení, spousty, desítky demonstrací za národní věc a je vyhozen zprostě, tak zkrátka se s tím nemůžu smířit a musím o tom přinést článek. Protože jsem žurnalista. Protože nebudu něco takového tolerovat. A vůbec ne u pronárodní strany, respektive u strany, která se definuje jako pronárodní. A když přijdou informace o jakékoliv straně, konec konců, pokud jste členy nějaké strany a chcete poslat nám nějaké informace, co se děje třeba ve vaší straně, tak nám pošlete. Já je také rád velmi, velmi uveřejním. Taky budu rád, když lidé se dozví, co se děje. Ale když strana, která sebe definuje jako pronárodní, akceptuje některé procesy uvnitř své strany, které jsou v rozporu s vlastními stanovami dané pronárodní strany, no tak nad tím nemůžeme mlčet, protože to stejný proces jako v těch stranách, které označujeme za nedemokratické. Různé zákulisní dohody, různé kšeftování s pozicemi na kandidátkách, různé procesy, kdy na jedné straně jsou nějaké dohody a na druhé straně jsou nějaké finanční závazky vůči člověku, který je na 10. místě nejbohatších lidí v České republice, miliardář. A já se potom na to dívám a když skrze, samozřejmě máme kontakty, máme jistě, že máme kontakty, dotaz na různé zdroje, kdy vidíme, kdy jsou prostě nějaké vazby, tak já potom jsem úplně zděšen, když vidím, jak někdo používá nálepku alternativní strany, která chce prosazovat pro národní ukotvení, to znamená ochrana hranic, ochrana trhu, ochrana kapitálu, to znamená přísná regulace volných pohybů. Co největší regulace volných pohybů. Já to jenom zkrátím. No, jasně. Já jenom chci říct, že pokud vidím, že nějaká strana jde cestou do globalizace, tak já takovou stranu nemůžu podpořit. Jo, ale to já nepodporuji jednu stranu, druhou stranu, třetí stranu, o to vůbec nejde. Tady jde o to, že pokud vidím, že jsou někde nějaké problémy a že přicházejí někde nějaké problémy, tak zkrátka jako zpravodajský portál o tom přineseme informaci bez ohledu na to, kdy ta informace přichází. No a víte, společnost Google jako největší společnost globalistů měla, nevím, jestli ještě má dneska, ale to heslo zní make no evil. Nespůsobujte zlo. No a pokud někdo způsobuje zlo, jako například před volbami do parlamentu minulý rok v kauze pana Kopala, anebo když někdo způsobí zlo v kauze právě probíhajícího skandálu s tou žalobou na SPD v Brně, v té šílenosti, která tam probíhala, tak zkrátka jsou to procesy, kterým se dalo zabránit. Kdyby, víte co, a můžeme to pořád opakovat, kdyby strana prosazovala pro národní kotvu, kdyby nebrala do strany různé lidi z TOP 09, pana Hrnčíře jmenovitě, různé lidi, kteří nemají na kandidátkách co dělat, různé židozednáře v Praze na kandidátce, kteří tam nemají co dělat, různé lichváře, kteří tam nemají co dělat, různé exekutory, kteří nemají na národní pro národní kandidáce co dělat. Takže to ne. Chápete? Takže z tohoto důvodu všechny informace, které přicházejí, tak přicházejí od lidí, kteří se stěžují. Že někde se něco děje, nějaká nespravedlnost. No. A když budete někde v nějaké straně,
a uvidíte, že někde něco probíhá, pošlete informace. Velmi rád. Problém je v tom, že když proběhnou někde nějaké věci, nám o tom nikdo zprávu nedá. Myslíte si, že nám někdo posílá informace o černotách z ODS, že by se sdělil, že by se svěřil, co tam probíhá, nebo v jiné straně, nebo ve hnutí ANO, nebo tam? Ne. Pokud my ty informace nedostaneme, tak je nemůžeme ani uveřejnit. Ale to, že je uveřejňují a že je poskytují bývalí zhrzení členové SPD, no to je zkrátka jenom obraz stavu, obraz dané společnosti, tak jak je nastavená. Takže pokud někdo chce mít a dělat fanklub a mít fanklub nějaké strany, tak prosím. Ale my jako zpravodajský server nejsme fanklub. My publikujeme informace, které získáváme a dáváme je veřejnosti publiku bez ohledu na to, v jakém časovém období data přicházejí a jak je přinášíme. Nicméně já bych se opravdu ohradil proti tomu, že kam já někoho vedu. Jak už tady říkal Vítek, já nikoho nikam nevedu. Pro Boha, jak bych mohl? Všichni přece máte vlastní hlavu, všichni máte vlastní mozek. Když s ničím nesouhlasíte, tak máte vlastní názor a nečtete to, co já píšu, nebo neposloucháte to, co já říkám. Protože já tlumočím jenom svoje názory, maximálně třeba stanovisko Aeronetu jako celku, ale nic víc. Já vás nenutím, abyste měli světonázor, já vám pouze přináším informace na talíři a vy se musíte tou vidličkou své informační schopnosti nebo schopnosti zpracovat informace, vy musíte se v tom umět probrat a musíte umět zpracovat ty informace, které přicházejí vlastní hlavou. A vím, že to není jednoduché, vím, že to je složité, záleží pouze na vás, jak hluboko chcete do té díry, do té králičí nory, jak hluboko chcete strčit hlavu, protože to, co tam spatříte, vás vyděsí. Zbourá vám to zámky, zbourá vám to veškeré iluze. Takže já bych to tohleto ukončil, dal bych ti slovo, Vítko, dali bychom prostor dalšímu volajícímu. Určitě, právě proto u nás na Svobodném vysílači, na alternativním jediném rádiu, panuje skutečně pluralita názoru, že si tu skutečně každý může říci ten svůj názor, nikoli monotématický, respektive úzce profilově zaměřený. A to je právě to, že my tady máme maximální, byť komentujeme určité procesy, které se odehrávají, tak je maximální podpora SPD. Maximálně budeme podporovat a také podporujeme celé léto a budeme tak činit i nadále. Takže to je opravdu tak, že je tady skutečně panuje ta pluralita názorů, protože v rámci SPD je to pořád jediná strana a to říkáme pořád. Takže to jenom mám na vysvětlenou, aby si nikdo nemyslel, že se to právě snažíme nějakým způsobem poškozovat. Je to strana, která prostě je stranou, kterou je nutné podporovat maximálně a 100%. To je můj názor a ten budu zastávat. Tak, Jirko, máme tady další telefonát. Ano, a ještě než ho pustím do vysílání, já bych k tomuto, co teďka právě bylo řečeno, tak bych jenom chtěl dodat zase ze svého úhlu pohledu, že si myslím, že ty lidi, kteří vynášejí takhle informace a pak jsou zveřejňovány. Takže ty opravdu skutečně v srdci něco chtěli změnit, ale viděli, že to třeba směřuje někam jinam a právě proto to zveřejňovali. To je jenom takový můj pohled z mýho úhlu pohledu. Takže telefonát, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, Vladimíra Vítová, jednak vás srdečně zdravím. A já bych chtěla potvrdit ta slova o Maastrichtské smlouvě. Já jsem byla v 90. letech zvána do Paříže, právě kde se odehrávaly ohromné demonstrace proti Maastrichtu. Ti kolegové z bývalé francouzské strany pracujících, tak celý materiál přeložili, byl přeložen i do češtiny, ale tehdy nebyla žádná internetová média. A v České republice neexistovalo ani jedno médium, které by projevilo zájem o to, alespoň část z té Maastrichtské smlouvy zveřejnit. Takže tady byla absolutní totální blokace a právě když se někdy hovoří o tom, že to všechno, ta Evropská unie, že se pokazila v souvislosti s Lisabonskou smlouvou, tak chci jenom potvrdit slova pana VK, že tam už bylo na problémy zaděláno dříve, ale ta Maastrichtská smlouva ta otevřela vlastně tomu dveře. Takže to za prvé.
Za druhé bych ještě reagovala na toho pána, který říkal o těch německých nápisech. Já chci upozornit na to, že v Praze tady jsou všude anglické nápisy. Tady už se opravdu nikdo neobtěžuje tím, aby pod mnohé anglické nápisy dával něco českého. A co se týče Teplicka, tak tam jsou zase arabské nápisy a vůbec tam není nic v češtině. Takže si myslím, že například o tohle by se také mohli starat poslanci, že aspoň, aby to vždycky bylo v češtině. A poslední věc, ještě k tomu NATO a k vojákům v Afghánistánu, že mírová mise pod mandátem OSN je pouze v Mali, kde jsou také naši vojáci, takže opravdu ne v Afghánistánu. Tak to je všechno, děkuji vám a jdu poslouchat. To je možná proto, že nemáme ukotvený češtinu jako jazyk, jako mají třeba na Slovensku, že tam mají v podstatě na slovenštinu, jo, jako je hlavní jazyk, který je nutno ochraňovat, my to nemáme. No jistě, no, samozřejmě, protože české země a moravské země a slezské země jsou trošku v jiném prostoru. Jo, jsou v jiném prostoru, jsou pod jinou správou řízení na různých kruhů a jsou to kruhy, které jsou silně globalizační. To je snad každému jasné. No, z mnoha důvodů zůstává třeba česká koruna stále platidlem v tomto prostoru České republiky. Jo, protože to má vlastní ukotvení a tak dále, tak dále. Protože to vyhovuje těm, kdo kontrolují napojení Národní banky na určité kruhy v Londýně a tak dále. Znamená takzvaný safe haven. Možná jste zaregistrovali, že George Soros si založil účet v Praze minulý rok. Přinesli jsme informace. No, a z jakého důvodu? No právě kvůli tomu, že globalisté si udělali z české koruny bezpečný kurzový přístav a dokonce i strojek na vydělávání peněz. Oni totiž řeknou České národní bance, teď provedete manipulaci kurzu směrem k devalvaci, my zainvestujeme do koruny a potom provedete revalvaci. A rozdíl naší investice nám vygeneruje desítky miliard zisku. Takhle se vydělávají peníze u nosatých pánů. Takže z tohoto důvodu musí ještě koruna držet svoji roli jako bezpečného mlýnku na peníze, který je možné použít jako, řekněme, jakousi zázračnou kasičku na vydělávání peněz v rámci kurzových spekulací, které ovšem zaplatí čeští importéři a potom v obráceně čeští exportéři. Zrovna podle toho, jestli se jedná o ten model takzvaně spekulace směrem na korunu anebo proti koruně. Já vím, že laikům tohleto moc zase neříká, nicméně takhle nosatí pánové vydělávají v JP Morgan a v Goldman Sachs a v Rothschildově bance peníze České republice. Proto je Praha, pražský bankovní systém a ČNB tím největším svatým grálem, který tito lidé ochraňují. Jinak by už Česká republika dávno byla jako protektorát tady Německa. Už dávno. Takže jako oficiální protektorát. No ale to bylo na jinou diskuzi. Musíme dát prostor dalšímu volajícím. No, Jirko, máme někoho dalšího? Ano, čeká. Takže jste slyšet do vysílání, můžete mluvit. Jo, díky. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Libor z Čech. Já teda, tak jak poslouchám taky pana VK, tak musím se přidat k tomu předchozímu volajícímu. Já prostě tam taky vidím takový skrytý tendence, jakože mi ten člověk přijde, že je vyloženě nasazený na SPD, má tady prostě nějakou práci, aby sebral SPD voliče, protože kdyby tohleto, co říká na SPD, ty špatné věci, což samozřejmě SPD už dneska je veliká strana a je jasný, že v každé veliké straně nebude všechno růžový, to je prostě daný. Ale kdyby tohleto myslel upřímně a jako dobře, když vytahuje nějaký špatnosti na SPD a hlavně zase před volbama, což je strašně zase
velice zajímavá záležitost u něj. Tak kdyby to myslel dobře, tak on řekne, pan VK, že to a to se děje v Topce, to a to se děje v ODSC, to a to se děje u pana Babiše, zkrátka u těch ostatních stran se těch špatností děje několikanásobně, mnohonásobně víc a člověk tady v České republice, který to myslí pronárodně, který se tady chce zachovat identitu, tak pokud má pět pohromadě, tak je mu jasný, že v tuhle chvíli tady není nikdo jiný než SPD, byť má nějaký malinkatý chyby. To je prostě přirozený v takhle velké straně. Ale všímejte se pana VK, přijdou volby a jenom špína na SPD. On si to tu svoji omáčku vždycky nějak přidá, že jenom SPD jako alternativa, v ostatní strany není potřeba komentovat. Já jenom jsem zvědavej, pane Vítku, vy mi přijdete velice rozumný moderátor, ale tady v tom jste absolutně zaslepený. Mi tak přijde, že se jednou z toho probudíte a budete se velice divit, koho tam máte na druhé straně. Já bejt váma, tak panu VK, Vencovi Konopníkovi, tu jeho 350ku já ho našlápnu a pošlu ho pěkně k čertu. Mějte se hezky, krásný večer. Tak už jsem to... Děkujeme. Já jenom tady k tomu vložím něco svýho, že tady k tomu totálnímu nepochopení dochází na více stranách, nejenom na té, co teďka bylo řečeno, jak to vidím objektivně z mý strany. Jirko, pokud budeme replikovat jenom to tež, tak možná by to bylo zbytečně. Já se jenom v podstatě připojím k tomu, že pán asi špatně poslouchal, protože my jsme sdělili, že my nemáme tyto informace od členů, kteří třeba odešli od TOP 09, od ODS a tak dále. Pokud je budeme mít, my to zveřejníme. Tady nejde o to, že bychom nepodporovali SPD. Já je podporuju 100% a jsou pro mě jako jediná strana SPD jako celek, protože znám poslance, děláme v podstatě celé léto s nimi a tak dále. Vím, že to jsou hrozně fajn lidi, hrozně jako přátelští lidi, hrozně lidi, kteří prostě, se kterými prostě řešíme různá témata před i po vysílání, off record a tak dále. Prostě je to strana, kterou je nutné podpořit, i když komentujeme nějaké záležitosti, které jsou negativní, které mají negativní konotace. Ano, já bych určitě nepodával žádné, prostě myslím si, že to jsou zhrzení lidé, ano, přesně tak, lidé, kteří třeba chtěli, aby bylo po jejich, proto byli vyhozeni, protože poškozovali dobré jméno strany. Když teď čtu jejich příspěvky na sociálních sítích, tak se mi to jenom potvrzuje, že to jsou v podstatě lidi, kteří teď nebojují proti migraci, kteří nebojují proti islamizaci, ale kteří bojují proti SPD a to je jejich způsob uvažování, to je jejich životní poslání, škodit, kam kudy chodí SPD. Takže jenom se mi to potvrzuje, že to nejsou žádní lumeni, žádní vlajkonoši nějakých ozdravných, čistících procesů, mechanismů v rámci SPD, to vůbec ne. Ale prostě panuje tady pluralita názorů a my ty informace nemáme. Takže kdokoliv má informace ohledně ODS, TOP 09, STAN, cokoliv se tam děje, no tak nám to prosím pošlete. Ale musíme to mít, my to nemáme. VK, povídej, řekni k tomu něco, možná bychom se opakovali, replikovali bych pořád stále dokola něco, tak nějak to prosím zkrať, abychom šli dál. No já vím, že prostě lidé nevěří, nebo lidé, já nevím, sledují, nebo cítí, nebo pociťují něco prostě z mé strany, že vždycky něco před volbami. Já jenom řeknu jednu věc, já za to nemůžu, že vždycky před volbami nám někdo poskytne informace, co se děje uvnitř SPD. Chápete to? Nám nikdo nepošle informace o ODS, o ČSSD, s výjimkou tedy kauzy litium. To jo, to jsme dostali informace. Ale jestli to bylo zrovna od někoho zevnitř ČSSD, to nevíme. To zase ne. Ale jinak od někoho jiného prostě nedostáváme informace. Jenom od zhrzených bývalých členů SPD. A chápete? Tohle to je jako, kdyby, to je jako třeba vy nepíšete o tady tom člověku, no ale jak můžeme o něm psát, když o něm vůbec nic nevíme, když nikdo nám neposlal žádné informace, nebo o těch procesech, které probíhají v jiných stranách, nám nikdo nepošle informace. Říkáte, nebo pán řekl, že v těch ostatních stranách probíhají strašné věci. No, jako, dobře, tak nám pošlete podklady. Informace zevnitř, interní,
Určitě, když jsou to strašné věci, tak hned já je zpracuju a hned je můžu hned v pondělí publikovat na Aeronetu, není problém. Ale proč to posílají ty informace jenom bývalí členové SPD, kteří přinášejí strašné zkazky o tom, jak se kšeftuje v SPD například s kandidátkami do podzimních voleb, těch minulých říjnových. 100 000 první místo, 75 000 druhé místo, 30 000 třetí místo a tak dále. Kopie těch rozhodnutí, kolik se platí, přímo kopie, oskenované z rozhodnutí místních organizací, prodávání míst a tak dále. Mně to jedno, chápete, mně to úplně fuk, jaké financování má nastavené, která jaká strana. Ale jestliže tyhle ty procesy vedou k tomu, že 5 dní před volbami dojde k vyhození člověka, který je známý jako člověk, který prosazuje národní ukotvení, který dělá demonstrace pro národní, proti globalizaci, proti věcem, který je třeba pojmenovat a tak dále, a je vyhozen kvůli tomu, že mainstream o něm napsal článek a místní organizace SPD se lekla, že by je to poškodilo, tak ho okamžitě vyhodili ten den, ten samý den, a jak je možné, že třeba nevyhodili někoho jiného, jako je třeba pan Kohoutek, podnikatel, nebo jiní, jako třeba exekutor, nebo obchodník s chudobou a pronajímatel za velké peníze různých ubytoven, bezdomovcům a tak dále. No, různí exekutoři a tady ti lidé, kteří by tam také nic neměli dělat. A jako ti jsou lepší než člověk, který pracuje na národní scéně, pro národní scéně. Takže jako chápete, takže o takové věci, když se stane, tak musíme přinést informaci, protože je to informace naprosto zásadní a závažná, o které se musí všichni voliči SPD dozvědět. Všichni voliči. Aby si rozmysleli, jestli v takové straně chtějí být a jestli chtějí volit. Jestli je to pro ně OK, jestli ano, jestli souhlasíte s tím, že ve straně zůstane pan Kohoutek, ale místo toho je vyhozený pan Kopal jako národovec. A jste s tím OK, tak je to vaše volba, já vám ji neberu, ale pro mě je to nepřijatelné. Proto jsem SPD nevolil a volil jsem KSČM z tohoto důvodu. Protože já jsem člověk, který si hlídá určité principy, určitou osobní integritu. A já nemůžu říct teď, že bych volil SPD. Ne ve chvíli, když slyším, že chce jít neoliberální cestou budování takzvané nové Evropy nebo UEN, což je v podstatě návrat k takzvanému Maastrichtu. To znamená no, původní Maastrichtu. Pořád to jedeme do kula. Takže já vím, já to jenom opakuju. To znamená, že třeba ty, Vítku, máš nějaký názor, ty stále věříš třeba nějaké straně nebo nějakému ukotvení. Já už tuhletu důvěru nemám a říkám to otevřeně. A proto také jsem řekl, že nebudu oficiálně už podporovat nebo nebudu já vyjadřovat žádnou podporu žádné politické straně. Abych nebyl obviněn, že někomu prostě nahrávám. Takže ani jedna, ani druhá, ani třetí. A chci zůstat čistě odpoutaný od nějakých politických procesů. Čistě odpoutaný. A jenom přinášet informace o všech věcech, které by neměly probíhat. A já říkám, pokud máte informace o tom, co probíhá třeba v TOP 09, to by nás zajímalo strašně moc, mimochodem, tak nám pošlete ty informace. Protože to, co tam probíhá, například okolo pana Kalouska, dalších, to jsou strašné přesahy. Jenže my to máme pouze jakoby zprostředkované od lidí a pokud to není podložené něčím, tak nemůžeme o tom informovat. To znamená někde nějaké podklady, něco, nějaké kopie, co máte, co by se dalo podložit, že opravdu probíhá proti různé protinárodní teze, proti panu prezidentovi a tak dále, co oni tam všechno paktují a tak dále, ale to je všechno marný o tom mluvit, když nikde to není podložené nějakými hmatatelnými papíry, nějakými kopiemi, nějakými důkazy. Však i určitě Svobodný vysílač by rád publikoval nějaké informace takovéhoto charakteru, aby se ukázalo, co nepěkného probíhá v těchto stranách, takzvaně pravicových, nebo jak bychom to nazvali, nebo rádoby pravicových. Takže určitě. Ale to, co mě trápí nejvíc, je, že tady byla nějaká důvěra vůči subjekt, který se sám sebe definoval jako pronárodní, nebo jako, řekněme, národní kotva něčeho. A dnes se pohybuje směrem, se kterým já se nemůžu stotožnit.
Ne ve chvíli, kdy na čelo pražské kandidátky dáte držitele pražské židozednářské svatavy. Pana Berana. Ne ve chvíli, kdy probíhají procesy. Já je nebudu publikovat zase. To jsou nové informace, aby se nikdo neřekl, že se něco vytahuju. Ne, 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 ale proč, z jakého důvodu prostě jsou lidé, které nikdo nezná, nasazování na první, druhé a čtvrté místo jisté kandidátky v Brně. Co tam dělají ti lidé, když je nikdo nezná? A najednou přišla, byli dosazeni po rozpuštění té pobočky. Jsou to úplně cizí lidé, které nikdo nikdy v životě neviděl. Co tam pro boha dělají? Byli kooptováni velmi narychlo. A ti mají jako vytrhnout tu kandidátku, tu novou brněnskou, která tam teď je, ta náhradní? No a máme to zase potvrzené. Zase důkazy a kopie my. Takže to je natvrdo, jsou to informace, natvrdo, co tam probíhá. Já neříkám, že toto probíhá nahoře, v čele. Tam myslím si, že ještě do značné míry se dá jako uvažovat o tom, nebo přemýšlet o tom, že strana, vedení strany snad má ještě nějaké ukotvení pronárodní, ale v jednotlivých buňkách už to taková pravda není. My máme, protože já to mapuju, už 4 týdny, skoro měsíc. A prorůstají složky Věcí veřejných, TOP 09 a ODS do místních organizací SPD už na více jak 11 místech. Chystá se něco, co by se na celé úrovni státu dalo označit za přebírání pozic uvnitř SPD s cílem příští rok na jaře převzít stranu od Tomia Okamury násilnou cestou. Jako hnutí Úsvit. Já o tom připravuji obrovský článek. Bude to bomba. Mega bomba. Ale uvažuji o tom, co to způsobí. Když se lidé dozví, že TOP 09, ODS a Věci veřejné, lidé z Věcí veřejných infiltrují ze zdola z místních organizací SPD. Právě v této chvíli. A to je úloha Alternativy. To je úloha Aeronetu, přinášet o tomto informace, jaké rozvraty probíhají uvnitř SPD. Z tohoto důvodu si musíte uvědomit, že dělat zpravodajství na Alternativě je do značné míry sebevražda, protože lidem bouráte zámky, jejich vzdušné zámky o tom, že všechno je sluníčkově růžové nastavené a že všichni se máme mít rádi, protože tam je to všechno zalité sluncem v té SPD. Ne, není. Vůbec ne. A teď je otázka, jestli tu informaci máme tajit. Jestli máme o ní mlčet a počkat, až ty procesy proběhnou a potom se budou všichni příští rok v květnu divit, co to probíhá za procesy. Těsně před volbami do Evropského parlamentu. A proč ti lidé, kteří byli v TOP 09, najednou začínají obracet kormidlo a začínají vyvolávat hlasování ve straně o odstranění Tomia Okamury. Tyto procesy jsou připraveny a chystány právě teď. Na místních organizacích, na jednotlivých kandidátkách. Přípravná kanonáda proti Tomiovi. No, víme to samozřejmě z mnoha zdrojů, však se o to zajímají různé okruhy bezpečnostních služeb a tak dále, ale pokud o tomto nebudeme hovořit, tak lidé zkrátka zůstanou zase v jakémsi černém váku a budou se tvářit, že něco někde pokračuje, že něco někde je dobré, a není třeba se o to zajímat. Ne, nikoliv. Takže je třeba pojmenovat ty chyby, které probíhají, a apelovat na SPD, aby honem rychle začala dělat záchranářské práce. Ve vztahu ke svým voličům, k důvěře, ke své straně, a aby honem rychle začala prosazovat pro národní kotvu, pro národní ukotvení, protože to, co probíhá, to znamená příklon k jakému si návratu evropského konceptu volného trhu, volného pohybu zboží, lidí, kapitálu a služeb. To je model návratu k Maastrichtu a tohleto by neměla být cesta, která by měla být posuzována. O tom už jsme hovořili. Takže já ti předávám slovo a pustíme do vysílání někoho dalšího. Doufám, že někoho máme.
Já bych jenom doplnil v rámci těchto financování stran, že mám tady transakci z 19. července 2017. Miroslav Kalousek zasílá 300 tisíc korun do TOP 09. Další transakce. V roce 2013 Karel Schwarzenberg sponzoroval TOP 09, které zaslal částku 100 tisíc korun. A v roce 2017 zaslal TOP 09 částku nejdřív 50 tisíc korun Karel Schwarzenberg a pak znovu 500 tisíc korun. Neuvěřitelné. Dominik Ferry, narozen 1996, přispěl TOP 09 9. října 2017 částkou 30 tisíc korun a v ten týž den přispěla Helena Langšádlová celkem 4 platbami, nejprve částkou 7 260 korun, potom 4 000 korun, pak 5 340 korun a nakonec 6 667 korun. A potom znovu 2. října 2017 Hana Langšádlová zaslala TOP 09 částku 16 067 korun. Pak 30. srpna 2017 přispěl Jiří Pospíšil TOP 09 částkou 100 tisíc korun. Potom 10. srpna 2017 přispěl Marek Ženíšek, absolvent amerického vládního programu International Visitors Leadership, mimochodem v Plzni, který byl viděn, spatřen v rámci demonstrace 5. Co to bylo, ledeno března tohoto roku v rámci těch studentských aktivit proti Zdeňku Ondráčkovi, Babišovi a tak dále, tak Marek Ženíšek přispěl TOP 09 částkou 25 tisíc korun. A pak znovu 7. srpna 2017 Marek Ženíšek dalších 25 tisíc, dohromady 50. Další průšvihy. Praha 1, to tady nebudeme rozebírat, ale v podstatě těch průšvihů je tady ohromně dost i v rámci transparentních účtů, i v rámci financování politiky svých politických stran. To tady všechno máme a další, protože další průsery a průšvihy a svinstva na ty straně už bychom replikovali, recyklovali v podstatě to, co už bylo přemýláno v mnoha jiných médiích. My musíme být právě těmi, kteří budeme odhalovat interní záležitosti z dokumentů, které ještě nikdo nezískal, protože jinak v podstatě budeme jenom přebírat informace, o toho tady nejsme, že jo? My jsme od toho, abychom si to dávali dohromady, skládali dohromady a potom nějakým způsobem zacelovali ty mezery, které vznikají v rámci mainstreamu. Jo, ale jestliže my tady budeme jaksi replikovat, recyklovat ty kauzy, které už se řeší a které už někdo odhalil, no tak v podstatě potom budeme jenom přebírat ty informace a my musíme být ti information makers, ti tvořiči těch informací, které ještě nikdo jiný nezískal. To jsem chtěl jenom doplnit k tomuto. A nevím, jestli počkal nebo byl ochoten počkat nějaký volající, ale já se omlouvám, tohle jsem opravdu musel ještě k tomu doplnit. Ano, a děkuji za, že posluchač nebo paní posluchačka vydrželi tak dlouho, takže můžete už mluvit, jste slyšet do vysílání. Děkuji. No, já jsem pomalu zapomněla, co jsem chtěla, ale já bych ještě chtěla říct, že ono zase je to takový dvousečný ten termín, kdy se tam ty informace vypustí. Mně se to teda taky nelíbilo, jo, že to bylo těsně před volbama. Ale na druhou stranu zase by vám mohli nějaký posluchači volat. Proč jste to neřekl před volbama, protože my bychom se rozhodli třeba jinak. Jo, tak to mě tak napadlo, když vás poslouchám. A nakonec stejně všichni kradnou, pane VK, takže co řešíte? Já jsem se chtěla zeptat na tuhletu věc. Jsou tady, je tady nějaký mezinárodní právo, který je nad naším českým právem. A kompakt by mě zajímalo, jestli je na úrovni smlouvy, nebo co to vlastně kompakt je jako z právního hlediska. A konkrétně tedy ten mezinárodní kompakt. A zajímalo by mě, otázka je, za jakých předpokladů ten globální kompakt bude směrodatný pro Českou republiku, nebo budou se moci na něj odvolávat migranti za Českou republiku. Jestli ten kompakt jako takový, anebo jestli budou muset ho v České republice tady poslanci ratifikovat, aby byl nadřazený českému právu. A nebo bude nadřazený českému právu, aniž by byl ratifikovaný. Jestli vy rozumíte, o co mi jde. Dobře. Tak jo, paní Lenko, moc vám děkujeme. Děkuju, poslouchat. Moc vám děkujeme, já jenom upozorním, že tohle byl asi poslední telefonát, protože už máme 10:45 a VK bude, že se trošku delší, tak bychom to stihli tak do 5 minut a budeme opravdu končit.
Tak, no, co se týče globálního kompaktu o migraci, tak to je nadnárodní smlouva, která teda bude deklarována, nebo bude deklaratorní a nebude chápána jako závazná smlouva. Tak to bylo řečeno. Znamená, deklaratorní smlouva je nějaká smlouva, ke které se jednotlivé země deklarují, že ji budou naplňovat, ale není vymahatelná. Jo, to je ten hlavní rozdíl. Protože tam jde hlavně o to, jestli ta země, která se k ní jako postaví, znamená, nebo se připojí k dané deklaraci, jestli ji bude reálně naplňovat. Protože tam nejsou vynucovací mechanismy. Je to na bázi dobrovolnosti. Nicméně ta dobrovolnost je do značné míry v uvozovkách, protože globalčiky vidí, že když jim jdete na ruku a naplňujete nějaké kvóty, tak vám takzvaně dají čichnout nebo si líznout k některým, řekněme, benefitům, které poskytují například takové organizace, jako je Mezinárodní měnový fond, nebo jsou nebo například Evropská centrální banka a tak dále. A dotace na to navázané samozřejmě. Takže si nedělejte iluze, jakmile bude globální kompakt podepsán v prosinci tohoto roku v New Yorku, tak hned následující rok 2019 budou prosazovány a začnou být implementovány jednotlivé, řekněme, hlavní teze tohoto kompaktu, který označuje migraci za lidské právo. To znamená legalizaci migrantů, aby mohli být označováni za migranty legální a následně jejich redistribuce po celé Evropě. To, jak se k tomu postaví jednotlivé země, to už je na jinou diskuzi, ale každopádně samotný globální kompakt je čistě deklaratorní záležitost. Tak budem brát ještě další telefon, nebo končíme, Jirko? Máš to ve své režii? Jo, takže telefon už jsem vypnul, aby mi to tady nezvonilo. Fajn. Ale přečet bych na závěr jeden e-mail, který přišel jako úplně první. Dobře. Kratoučkej k věci, perfektní tečka za dnešním pořadem. Takže čtu. Dobrý večer. Dotaz na pana VK. Bude Švýcarsko také součást islamizované Evropy, nebo s ním mají globalisté jiné plány? Díky za odpověď, Luboš. No, Švýcarsko má výjimečný status v otázkách globalizace, je to safe haven pro bankovní skupiny a pro různé kruhy a tam se islamizace zatím nedá očekávat z mnoha důvodů, protože oni budou chtít mít určité centrum řízení a především takzvaný klid na práci, především bankovní skupiny, do chvíle a do doby, než bude pořešená takzvaná ruská otázka. No a to nebude nějak brzo. To možná výhledově podle toho, jaké procesy budou probíhat v Rusku, ohledně dalších reform, protože to, co probíhá třeba teď, jako je důchodová reforma, na kterou jsme se vůbec nedostali mimochodem dneska, tak bude probíhat ještě jiná reforma, možná důležitější, mnohem výbušnější reforma zdravotní v Rusku. A to bude teprve to, čo. To si nedovedete ani představit. A to, no a to velmi brzy čeká Rusko, tato reforma. A podílí se na ní právě pan Davis a pan Nazarov. Právě ti sami, kteří stojí za architekturou důchodové reformy. Takže pozor, pozor. Londýn, britská královna, Dům Rothschild mají velké plány s Ruskou federací. Otázkou je, jestli Vladimír Putin bude dost silný, aby jim odolával. Protože on je v pozici státního manažéra, krizového manažéra, který byl dosazen do funkce v roce 2000 šéfem Ruského židovského kongresu Lvem Levijevem, který přivedl na podzim 99 do Kremlu ukázat Vladimira Putina Boris Jelcinovi, aby mu ho ukázal a představil jako krizového manažéra, který vyvede Rusko z toho nepovedeného chaosu v 90. letech. Takže to je člověk, který je v pozici krizového manažera, i když je dáván do role nějakého osvíceného gosudára a v této pozici do značné míry
by měl jako umět se pohybovat, ale vidíme, že třeba vůbec nemá pod kontrolou procesy, které se týkají ekonomických parametrů země. To znamená, tam, kde v Rusku, když jde o nastavování rozpočtu, tak nastavuje rozpočty pan Friedman z Alfa Bank, člen židovského kongresu, a pan Leviev, šéf také. Tedy oni jsou ruský a evropský židovský kongres. Oni to mají rozdělení mezi sebou. Friedman a Leviev. Oba dva samozřejmě jsou chasičtí židové, nebo židé, oba dva. Takže oni kontrolují veškeré rozpočty Ruska a tím pádem kontrolují i zdravotní a důchodovou reformu. A on do toho nesmí hovořit, Vladimir Putin. Takže on je pouze v roli státního manažéra, krizového manažéra, který Rusko měl vyvést z krize a ještě stále vyvádí, tedy do jisté míry, ale více oni mu nedovolují. Oni mu to dokonce nedovolují ani v Sýrii, kde musel akceptovat sestřelování syrských letadel izraelskými stíhačkami pana Netanyahua. Musel akceptovat bombardování svého spojence z izraelských stíhaček v Sýrii. Protože tak to bylo určené, protože i Netanyahu, on je teda zasvěcen, Bnai Berit, je na 32. kruhu Netanyahu. Putin je níže, má nižší postavení. Mimochodem jako Edvard Beneš, ten měl taky 29. kruh, byl postavený v zasvěcení, mimochodem, ve Svatavě. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Takže tohle to jsou třeba koncepty a věci, které vůbec ani teď bychom neměli nějak o nich hovořit, abychom zase někoho nevyděsili, protože tak jednoduché to není. Oni mají své dohody mezi sebou, že nemůžete nadřízeného přeskočit v rámci o něch kruhů, o kterých také už brzy uslyšíme v rámci pana Berana v Praze o volbách, to se na to se připravte. A takže oni mají určitou hierarchii nad sebou a oni nemůžou jít proti někomu, který je na vyšší úrovni vyšší svatavy, vyššího zasvěcení. Jo, to oni nemůžou. Takže proto i v tom Izraeli probíhají kroky, na které Putin nemůže říct Netanyahuovi ne, nemůže zakročit proti němu vojensky ani politicky, protože Netanyahu má vyšší řád, on je i v rámci vlastně Bnai Berit, má vyšší ukotvení, než má například Lev Leviev, mimochodem. To je velmi důležité. A ten rozhoduje o rozpočtech v Rusku, v celém Rusku. To jsou věci, které se nedozvíte třeba vůbec od pana Pjakina. Já nevím, proč on je tají, z jakého důvodu. Jestli mu vyhrožují, nebo jeho manželku, jak mu odstranili, jestli to bylo pro něho moc a on teď už nemůže hovořit. To bylo velmi škaredé, jak mu odstranili manželku. Mimochodem, to si možná pamatujete. On tam řekl tenkrát určité věci o tady těch, do toho nebudu zacházet, abych mu ještě neudělal nějaký komplikace. Ale tohleto všechno jenom ukazuje na to, že nemůžete přijímat informace jenom způsobem, že přijde pan VK do rádia, on vám řekne, co máte dělat a jako za ručičku vás pan VK povede světem globálního řízení a vy máte za ním jít. A on nese nějakou tu lucernu, tou tmou a vy jdete za ním, za tím světlem a máte jít za ním. Ne, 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 vůbec ne. Vy musíte si vytvořit vlastní cestu, vy musíte získávat informace vlastní hlavou, protože každý má lucernu, tu svoji vlastní, která je přímo v mozku. Přímo, tam máte světlo. Někdo tomu říká prozření, někdo osvícení, ilumináty, někdo tomu říká světlo bratrstva, někdo tomu říká bratrská smlouva, Bnai Berit. Zkrátka, pokud máte vyšší přístup k vyšším informacím, tak jste osvícení. Máte tuhle lampu v hlavě, a která přitahuje různé entity v té tmě. Ze všech stran jako noční můry. A do toho já nemůžu zatahovat ostatní lidi, protože by to nepochopili vůbec ne. Část se dozvíte potom v té nové knize, kdo se bude chtít dostat trošku hlouběji, trošku dovnitř, ale nastavování jednotlivých mechanismů chápání informací je natolik těžké, řekněme, poslat na dálku do hlav mnoha lidí, kteří nás poslouchají, že je to úplně zbytečné.
protože lidé by to nepobrali, lidé by to byli, nebo nebyli by ani ochotni ty informace přijmout. Takže neobvinujte nás z toho, že se snažíme někoho vést za ručičku, že někoho někam vedeme. Ne, vůbec ne. Protože stejně tak, jako byste mohli říct, že já vedu někoho, tak byste mohli říct o Vítkovi, že když on má své jiné pořady, které má, že on někam někoho vede. Potom byste mohli říct o jiném provozovateli jiného rádia, který má pořady, a říct, že on zase někoho vede někam jinam a také někoho, jako by se dalo říct, že někam někoho vede. A potom jsou jiní provozovatelé různých projektů a také by se řeklo, někam někoho vedou. Ale to, že si myslíte, že vás někdo vede, je to jenom kvůli tomu, že vy jim dovolíte, aby vás vedli. Protože nechcete přemýšlet o informacích, které vám předkládají vlastní hlavou. Chcete produkt, koncový produkt, informaci, která je předživíkaná, která je zpracovaná, která je vám daná na stůl a řečena, toto je pravda, toto si vezmi, toto si na sebe oblékni a toto reprezentuj. Ne, takhle nefunguje, nebo neměla by fungovat alternativa. Vy si musíte umět skládat informace, vy se musíte umět orientovat v informacích a musíte být hlavně a především schopni čelit informačním faktům, které v mnoha případech lidi dokáže vyděsit. To je to hlavní. Protože nejde ani o to, jestli hledáte pravdu, jde o to, jestli dokážete tu pravdu snést. Dokážete unést pravdu? To je ocka. Takže já bych tohle to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, rozloučili bychom se. Co říkáš? Určitě, já myslím, že skončíme ve čtvrt, bohužel končíme v půl, Jirko, omlouváme se velmi a já bych to neprodlužoval. Loučím se s vámi, vážení posluchači, přeju příjemný zbytek večera, případně příjemný poslech Jirkova pořadu, který bude následovat, hezký víkend a příští pátek jsme to opět do 19 hodin, tak vás Vítek od mikrofonu přeju, hezký den. Já se také loučím velmi rychle, přeji krásnou dobrou noc a uslyšíme se příští pátek. Takže přeji krásný pěkný večer. Chvilku zůstaň ještě na tom na drátě. Dobrý, tak fajn. Dobře. Takže já díky. Samozřejmě jsem navrhoval do půl jedenáctý, aby posluchači nebyli ochuzeni o tu hodinku telefonátu, jak jste sami slyšeli. Bylo to potřeba, takže samozřejmě to se dá zařídit, když člověk má pís pořád potom. Takže samozřejmě super. Díky za váš postřeh, omluvte technické problémy na začátku, které ani Vítek, ani já prostě z naší strany jsme nemohli ovlivnit, takže nějaké, jak bych to řekl, dotazy a výhružné e-maily, které jsem tady dostal, byly padaly na špatnou půdu, protože člověk si měl na něco udělat. Takže se mějte, poslouchejte dál a přemýšlejte za sebe a informace si berte jako informace a zpracujte se sami. Hlavně si nemyslete, že vás někdo vede, protože jediný, kdo vás vede, jste vy sami. Takže se mějte a příště naslyšenou.